Dobrý večer, moji milí, dámy a pánové, vzácní hosté. Jmenuji se Honza Simkanič a dostal jsem to privilegium uvádět dnešní večer s člověkem, který má co říct a bude říkat, a já se ho budu ptát, respektive vy se ho budete ptát, možná mým prostřednictvím. Saša Mitrofanov je novinář, komentátor deníku Právo a vlastně taky deníku Novinky.cz. Autor 3 knih, autor očí, držitel ceny Ferdinanda Peroutky za rok 2000 a Karla Havlíčka Borovského za rok 2014. Na Twitteru má 66 tisíc followerů. Tam jsem pochopil, že se to řídí věkem, protože já jich mám 14 tisíc, což je 4x méně. A má role tady je být dálkovým ovládačem mikrofonů. Vaší roli je užít si to a klást Sašovi záludné otázky. Já mám pro vás jedno odhalení, které se týká právě Saši. Na úvod, Saša jako Miloš Zeman, protože Saša pravidelně jezdí po všech krajích České republiky, jenom v Praze ještě nikdy nebyl. A proto je to opravdu výjimečná příležitost. Může za to Fanda Němeček a Vláďa Foltán, tyhle dva, že Fanda jezdí za Sašou na všechna tahle vystoupení, ale došel mu benzín a řekl si, že tím pádem to další prostě musí být v Praze. Nebýt nezměrného úsilí tohoto člověka a Vládi Foltána v první řadě, tak by se dnešní setkání neuskutečnilo a já bych poprosil o úvodní potlesk právě pro tyhle dva pány. No a teď už ten, kvůli kterému jste přišli, protože máte rádi jeho myšlenky, jeho slova, jeho oči, jeho. Saša Mitrofanov. Tak a teď nevím, dobrý večer především, ale jestli budu takhle 2,5 hodiny, tak nevím, jestli to vydržím. Jo? Takže... Sašo, to jsou rukové mikrofony. Jo, tak jo, nemusím nic. Nemusíš. Slyšíte mě? Výborně. Ten legrační stoleček, který je hodně legrační, my jsme zvažovali, že si sundáme boty a sedneme si jako Japonci k němu, je vymyšlen proto, aby jsme tady ve stínu reflektorů, teda v září, ve stínu, byli vidět na záznamech, které teď právě vysílá každá druhá zahraniční televize a... Samozřejmě já jsem namítal, že estetický dojem by byl lepší, kdyby to byl ten vyšší stůl, ale nebyl jsem vyslyšen. Jak to bude probíhat? Máme zhruba 90 minut na sebe. První část, druhá část, třetí část, tři části. První část bude na téma Česko, druhá na téma svět a se zdůrazněním Ruska. A ta třetí bude taková volnočasová, podle toho, jak se řeknete. Já tady mám spoustu otázek na Sašu, protože my se sice nějakou dobu už známe, ale my jsme se toho strašně moc nestihli říct. Ale je to vlastně trapný, abych se ptal já, byť těch otázek je fakt hodně. Takže, já bych taky rád promluvil někdy. Takže to bude na vás. Já se chci užít, no, tak takováhle chvíle není každý den. Já za Sašou rozhodně nikam jezdit do krajů České republiky. Já budu zpátky se sednout, ale, jo. Ale připravte si prosím otázky a pak se mi hlašte. Já tady mám nějaký napsaný, který jsem tamhle obdržel, ale aby to bylo na vás, tak to. První je to Česko, jo? Takže prosím vás, neptejte se teď na Putina, Russia Today, Ovčáčka, to je všechno Rusko, jo? Ale Česko. Takže tak. Nicméně domluveni jsme, že Saša, a máte na to minutu pověstnou, jako v otázkách Václava Moravce, řekne nějaké úvodní slovo, takže já ho předávám. Jenom minutu? Je to tvůj večer. Děkuju.
Dobrý večer. Za prvé, za druhé, já mám trému, i když to vůbec není první večer, který takto provozuji. Není to tím, že to je v Praze rozhodně ne, anebo tím, že Fandově Němečkově došel benzín. To ne, ale proto, že, a teď to bude trochu zvláštní chvíle, mám hrozný strach, že některé lidi vidím, poznávám z Twitteru a některé zas ne. A teď se strašně bojím trapasů, že někdo přijde a řekne, já jsem ten a ten a já budu vědět perfektně, kdo to je z Twitteru, ale toho člověka nepoznám. Prosím vás, pokud by se to stalo, tak se na mě nezlobte. To je bohužel zvláštnost psychologie, že já už to na té timeline vidím a tam to poznávám a dost si pamatuju, co ty lidi psali nebo říkali, ale některé poznám i tak a už jsem nepoznal tady. Při příchodu, ale může se stát, že další nepoznám. Když některé to vidím přímo a poznávám tam třeba. Když tak se představujete tím nickem, jo, z Twitteru. Možná to bude lepší. Pak další věc. Je to naprosto neskutečné, že jste přišli, protože já nevím, co čekáte. A ještě jste platili. To je úplně šílené. Takže jsem původně jako člověk, který přece jenom by měl mít nějaké svědomí, když je ten publicista, tak jsem původně přemýšlel, že bych měl dát nějakou přidanou hodnotu. Jako například, že zaspívám, ale to byste odešli hned a ještě byste chtěli vrátit vstupné, takže tuhle myšlenku jsem zavrhl. Pak jsem měl jinou ideu, a sice přivést sem skutečného autora mých textů a nechat ho promluvit. Tady byly tři překážky. Ta první, Fanta Němeček říkal, to ne, on by na tvé followery a na všechny, kdo přijde, byl jako pes. A ty nebudeš prý. Jako nevím, jak to ví, ale dejme tomu, že nebudu. Jenže ten pes je nejhodnější na světě, to by nebyla ta překážka skutečná. Druhá překážka by byla, že jsem na sypci nesmí a ta třetí, že bych to musel tlumočit. A bohužel já v té psovštině sice jsem zběhlý natolik, že když mě diktuje ty texty, tak já to hned přeložím a přepíšu do češtiny a tady bych to asi nezvládl celou dobu. Takže zbývá jen to, co umím. Není toho mnoho, takže umím pouze mluvit o věcech, o kterých něco vím nebo které z hlediska toho, že mám toto zaměstnání a povolání, studuji a mám na to nějaký názor. Toho opravdu moc není. Tady on za to krásně klasifikoval do tří oddíl, zvlášť ten třetí je perfektní volná zábava. Tam nevím, co bude, trochu se toho děsím. Ale ty dvě první věci, česká politika, já pak říkal svět tak hezky a svět neovládám. Protože to bych asi musel se nějak rozmnožit nebývalé, nezvládnu to všechno. Takže třeba si jenom to, co víceméně sleduji, a to je ruská politika v této době. Velmi rád na všechno odpovím, na co si budete ptát, pokud budu vědět, co mám odpovědět. Pokud jsou věci, které jdou mimo můj obzor, mimo mé znalosti, tak mám tady jednoho přítele na telefonu, nebudu prozrazovat, kterého a toho bych pak povolal. Kdyby šlo o to, co já nevím, a on ano, já to vím, že to ví, ale to je ještě před námi. Už jsem vás teda, já jsem to potřeboval vykompromizovat, víš, jako, že budu mluvit stejně dlouho jako ty. Já, máš ještě 36 sekund. Víš co, já nejsem žádný takový ten, já ho končím, já ti daruju těch 30 sekund. Dobře, tak 30 sekund je vašich. A já se ptám, jestli má rovnou někdo nějaký první dotaz, protože pokud by nebyl, tak vás varuju, že se ptám já a to byste určitě nechtěli. Takže říkám, je to debata a otevřete to, jak uznáte za vhodné, téma je Česko a máme před sebou zhruba tu půl hodinu. Já jsem to čekal, že to bude takové rozpačité, takže se zeptám já, ale vy se zatím zahřívejte a je pro tebe něco typicky české? Nemáme to připravené, nemyslíte si. Takže ta moje pauza není hraná. Typicky české je
tak ty se začal klasifikovat, já se budu snažit dělat také tyhle věci a řadit je. Typicky české dobré je to, že toto je země a lidé, kteří až na výjimky nechtějí jít do nejstrašnějších konfliktů. A nechtějí, aby tady tekla krev, nechtějí, aby lidé byli na sebe jako zvířata. A vlastně rádi věci řeší dohodou, pokud to jde. To je ta výborná stránka typicky českých vlastností. Ta špatná je úplně stejná. Akorát se na to musíme dívat z druhé strany. Když je opravdu problém, tak se neřeší, protože spíš se nechá vyhnít. Když je nutné říct hajzlovi do očí, že je hajzl, tak se neřekne, protože proč? Já s ním ještě musím třeba pracovat nebo vycházet jinak. No a v podstatě, když je nutné opravdu trochu se zvednout nad úroveň těch přízemních půtek a toho sice běžného krásného života, ale poněkud malecherného, když přichází chvíle, kde je třeba přemýšlet trošku ve větším, tak také se to často nestává, když to řeknu. Nicméně, jako všechno, ani to neplatí stoprocentně. A pro mě příklad, to je pouhá improvizace. Třeba teď řeknu něco, co je možné doplnit, ale mě napadá toto. Pro mě jsou symbolem češství dva pánové. Byl to Karel Čapek a dneska je to Zdeněk Svěrák. To v tom zaražen, dobrém, co? V tom dobrém. Jo. Jsi v tom špatném. To všichni ví, já jsem dneska o něm psal. No, na to se ještě dostaneme asi. Chce se někdo zeptat, o kom Saša psal? A tamhle, pan Kundra, respekt. Kolega Kundra nečte moje články. Tak můj nickname je O. Kundra. A moje otázka je, ve kterém komentáři o Miloši Zemanovi jste se nejvíc mýlil? Mýlil. O Miloši Zemanovi. Ano. Děkuju. Děkuji pěkně. Mýlil jsem se a následkem toho byla moje, nevím jestli první, ale zrovna určitě poslední sázka v životě, kdy jsem dotyčnému prohrál flašku Becherovky. A sice to bylo v roce 1996, kdy pan Miloš Zeman četl moje články, v nich jsem se mýlil. A mýlil jsem se v tom smyslu, že tehdy jsem nevěřil, že československá, tehdy už česká, pardon, sociální demokracie pod jeho vedením překročí práh 25% výsledku ve sněmovních volbách. A on říkal, víš, Sašo, já si myslím, že se mýlíš. Tak se vsadíme. Tak jsme se vsadili, já jsem to prohrál. Od té doby se nesázím. A no, jestli tvé články četl stejně jako ten legendární, tak kdo bude další? Hlašte se. Oni se jenom dívají, víš? Jako. Když já už tam... tamhle pán. Ano, tamhle pán. Jak jste mluvil, já z Twitteru, ale já ne CZ, jestli možná. Jak jste mluvil o té otázce, o tom češství, že Češi prostě neradi řeší problémy, jsou rádi, když to nechají vyhnít, ať se o to nemusí starat. Myslíte si, že to je obecně platná pravda o Češích, anebo že to je prostě jenom důsledek historického vývoje posledních dekád? Děkujem. Děkuji pěkně za otázku. Já si myslím, že obojí je pravda. Je to obecná pravda, která vyplynula z historického vývoje. A já mohu srovnávat poměrně dobře mezi dvěma národy, ve kterých jsem existoval nejdříve v jednom, pak v druhém. A to jsou národy český a ruský a to též platí o národu ruském, kde ta pravda je trochu jiná, tam jde o jiné věci, méně příjemné.
a méně lidské, bych řekl, ale také je důsledkem historického vývoje. Moje vlastní teorie, třeba každý učený člověk, akademik, mě tady, kdyby tady bylo, tady některé vidím, tak mě úplně asi svlíkne z těch mých důkazů, řekne, že jsou nevědecké, já to klidně přijmu. Nicméně k tomu jsem dospěl, že každý národ svým způsobem je zakletý v tom, jak se jeho dějiny vytvořily a co vlastně dostal do výjimku z těch dějin do své národní povahy. A neřekl bych, že je to naprosto fatální. Nicméně jsem naprosto přesvědčen, že existuje cosi jako národní povaha, národní mentalita a většinová mentalita národních společností. A podle toho pak ty společnosti vypadají, podle toho se vyvíjejí a podle toho dosahují, anebo nedosahují výsledků. Takže na vaši otázku mohu odpovědět, je to obecná pravda, která vyplynula z historického vývoje. Já opravdu jinak neumím. A když to doplním, čím dál tím víc v poslední době se mluví o rozdělené společnosti, nejenom u nás. A co potom jako s tou povahou, když se ta společnost tak polarizuje, tak tím pádem jsou tam plusy a mínusy, které se vzájemně odpuzují. Vlastně mínusy, mínusy, plusy, plusy, které se vzájemně odpuzují. Tak potom na půlku společnosti, jako kdyby ta definice neplatila. Ale platila, protože na tou tvou první pěkně připravenou otázku o tom češství, jestli se ještě pamatuješ, já teda ano, což je zázrak. Já, co to mám napsaný? No já si pamatuju svou odpověď, což je zázrak. Jo. Takže tam jsem odpovídal, že vlastně stejná věc může být kladná i záporná. A tady jenom navazuji na pana redaktora Beka, který krásně mluvil před několika lety na Albertově 17. listopadu o tom plebejství českém. On tam krásně mluvil o dvou stránkách plebejství, o plebejství zlém a o plebejství dobrém, bych řekl. Takže, abych to zúžil zrovna na náš prostor, no tak skutečně i v tomto rozdělení, velice v hrubých rysech, to takhle nastíním, se projevuje to rozdělení na, teď to bude znít hrozně, až jako z plakátu, na lidi dobré a lidi zlé. A já opravdu si myslím, že lidé jsou, neřeknu jestli od narození nebo vývojem, ale dá se podle mého názoru pochopit, jestli člověk je dobrý anebo zlý. Pro mě existuje poměrně jednoduché kritérium základní, protože samozřejmě to se pozná z chování těch lidí, když je vidíš, slyšíš nebo dokonce s nimi mluvíš. Dobří lidé podle mého názoru dokážou, anebo jsou schopni jenom žít a čerpat energii z tvorby, z toho, že mají radost sami, že mohou radost dávat jiným, že vlastně je netěžší, když někomu je špatně, natož, aby mu ubližovali. A jsou to lidé většinou tvůrčí, což prosím vás, neznamená, už jsem se mnohokrát setkal s tím, že to je špatně pochopeno, to neznamená, že to jsou lidé vždycky s vysokoškolským vzděláním, nebo kteří, nedej bože, jenom bydlí v Praze, to je nesmysl, jo? Nebo v Brně. To je nesmysl. Tady asi nehraje až tak velkou roli vzdělání, ale spíš něco, co jakýsi metafyzický druh, který neumím popsat. Ale vnímám to docela dobře. A pak jsou lidé, kteří naopak tu svou energii pro život, protože každý potřebuje nějakou energii, aby dál žil, čerpají z toho, že je jim dobře, když je jiným zle. A budou lidi rozdělovat, budou říkat věci méně pravdivé, které říkají ale schválně, protože vědí, že to nabije nějakou skupinu jiných lidí a oni pak od nich dostanou zpětně něco, co potřebují. Tady vidíte, že popisuji ve velkém politiky mnohé, a nicméně to neplatí jenom pro politiky. To platí i pro domovnice třeba některé, jo? Nebo pro lidi, které vidíte na schůzích společnosti vlastníků bytu, pokud někdo je, má to štěstí, že je členem. A v podstatě jsou to věci, které jsou v lidech a myslím, že ani moc nezáleží na národnosti toho člověka, nebo přímo není to fatálně podmíněno národními vzorci, o kterých jsme se před chvilkou bavili. A pokud mluvíš o tom, že společnost dnes je rozdělena nejenom v Česku, tak si myslím, že právě, neřeknu celé lidstvo, to by bylo trošku chvástavé, ale
dost velká část lidstva dneska zase prochází, podle mého názoru, zase určitou etapou té spirály, že opět se srážejí přání, tužby a způsoby života těch lidí, kteří mají kladné zaměření a těch, kteří mají to zaměření záporné. Není u toho záporného vlastně jenom ten pocit zoufalství, beznaděje, deprese, frustrace a tak dál? To je častá námitka. Jo, samozřejmě. Nikdo neříká, že není v tom zoufalství, že v tom není beznaděj, ale kde zase je řečeno, že člověk musí vycházet z beznaděje, ze zoufalství tím, že jde a praští někoho dalšího po hlavě. Zase, co je v tom člověku? Tak jestli nějakým způsobem naprogramován přírodou tak, že jiné východisko nevidí, tak půjde a někoho, do někoho strčí, někoho, někomu ublíží, někoho přímo možná zabije. Ale známe určitě každý z nás lidi, kteří měli těžké životní situace a nicméně se z nich nestali takové zlé uzlíčky čehosi, ke kterým je strach vůbec se přiblížit. Chce někdo navázat? Ještě v tomhle tématu pan Kolář, tamhle vidím. Ještě pan Kelin. Pan Kelin. Já jsem se chtěl zeptat, Petr Kolář. Já teda... Na Twitteru nejste. Ne, nejsem. To už bych nestih. Já jsem se chtěl zeptat, jestli tam není nějaká ještě taková zvláštní podnožina. Také jste už o nich párkrát hezky psal. Lidé, kteří ani možná tak nejsou uspokojováni tím, že ubližují těm druhým, ale že se trápí, protože jsou nenaplněné jejich tužby a očekávání a neumí si sami sobě klást vinu za to, že to se nepovedlo. Tak hledají to zdůvodnění svého neúspěchu někde jinde a musí tím pádem se asi přimykat k těm, kteří jim pomáhají tu jejich frustraci, tu jejich pravdu ventilovat tím, že to jakoby říkají za ně. Není to vaše vina, vy za to nemůžete, můžou za to ti ostatní, ale já se o vás postarám, když se ke mně přimknete, já to v břímě z vás sejmu a postarám se, aby vám bylo zase tak dobře, jak vám třeba nikdy nebylo, ale vy jste si myslel, že bude. Já si myslím, že ano a víceméně popisujete stav, který je věčný a myslím si, že nikdy nezmizí. Pak je asi na společnosti, zda se najde většina lidí, kteří za pomoci mechanismů, které jsou nastaveny ve společnosti tak, aby v demokratické společnosti volbami se došlo k tomu, že přece jenom tady budou platit pravidla, kdy i na tyto lidi, teď řeknu strašně hezkou politickou formulaci, bude pamatováno. Takže i s těmito lidmi se bude pracovat, ale pak to už je nad moje síly, na to odpovědět, kde hledat pak takové politiky, kteří přijdou a řeknou těm lidem, ano, do určité míry máte smůlu, že jste se narodil do regionu, kde není práce, že tam žijete, ale zkuste něco jiného i v tom regionu, nebo zkuste se přestěhovat za prací, to známe ten postoj. Zkuste trochu se sebou něco dělat, no jenže víte moc dobře sám, sice nejste politik, ale dobře znáte politiku a víte, že toto je okamžitě nálepkováno tím, že člověk, politik, kdokoliv, kdo to řekne, je hold pravicový. Je pravicový a levicový je ten, který řekne, přátelé, za to může kapitál. Nebo za to můžou zlí zaměstnavatelé. Nebo za to může kdokoliv. A nebo teď je takový myšmáš, za to můžou migranti, kteří nejsou. Že? Nebo ještě něco jiného. Ano, jsou tady tyto lidé, ale já opravdu nevím, jaký je recept na to. Upřímně řečeno, těchto lidí potkávám virtuálně i v reálu poměrně dost.
a potkáváme dost, nebo začal jsem je potkávat v poměrně hojném počtu ještě v době, kdy například Honza Simkanič a lidé, kterých se strašně vážím, ale kteří se do té doby někde pobývali, podnikali a hezky žili v jiných sférách, ani nevěděli, že tito lidé existují. Ale já jsem, vzhledem k tomu, že jsem ty komentáře psal už někde od půlky 90. let, takže jsem byl nechtěně, ale velmi zajímavě vystaven tomu, že tito lidé neustále se mnou komunikovali. Takže znám jejich mentalitu a dlouho jsem se snažil s nimi diskutovat. S některými to šlo. Ale bohužel v poslední době se to všechno vyostřilo, včetně toho, že se spoustou, s většinou takových lidí nemá smysl vůbec diskutovat, protože tam se to dostalo k jakémusi předělu, možná ke zdi, za kterou už jako nic není a ta zeď je tak silná, že ten člověk vás neslyší. Tak možná ani já neslyším jeho potom, protože to, co říká zpravidla takový člověk, je opakování jedno a téhož argumentu. A to, že mu něco říkáte, když obhajujete svou argumentaci, tak to neslyší. Na závěr této poměrně chaotické odpovědi bych chtěl říct, že tito lidé jsou, budou. A byli. Byli. Ještě něco, ještě nějaký tvar. Jo, dobrý. A v podstatě nevím, jak jim pomoci. Spíše možná záleží na celkovém stavu společnosti a na tom, co v té společnosti většinou je platí. Teď nemyslím jenom zákony nebo pravidla, ale zase něco, už po druhé mluvím o něčem, co není hmatatelné. A mám na mysli jakéhosi ducha té společnosti. Že jo? Ta společnost, že má něco, co jí pomáhá překonávat překážky. Ne, že bych idealizoval americkou společnost, kterou až tak dobře neznám, to znáte vy. Ale tam jsem narazil kolikrát na, někdy až naivní z našeho hlediska, ale přece jenom ten všeobecný názor, že já se musím snažit a pak třeba se mi něco povede. Občas to vypadá až hloupě, nicméně to existuje a existuje to jako jedna ze základních myšlenek celé společnosti. U nás to není samozřejmě, ale v poslední době spíš se snažím místo utrácení času a vlastně zbytečných diskusí s lidmi, kteří o to nestojí, spíše se snažím diskutovat a sám nasávat názory od lidí, kteří přemýšlejí a kteří si myslí, že přece jenom ten život je, neřeknu stoprocentně, ale dost z velké části v jejich rukou a že sami jsou schopni s tím něco udělat. Díky, my jsme se právě dozvěděli, že Saša diskutoval s diskutujícími na Novinkách ještě předtím, než vznikly Novinky. Ale diskutující už byli. Diskutující už byli. Támhle byla nějaká otázka. Pan Kelly. Dobrý večer. Dobrý večer. Já mám takovou hloupou otázku, ale v mém věku už je to snad prominutelné. Dějiny nás učí, že slušnost se vyplácí. Že lumpárny mohou přinést krátkodobý zisk, ale pak se za to vždycky mnohonásobně víc zaplatí. Slušnost nemůže nahradit zákon. To je to známé od Krylova, zákon Kakčiry z ulicu na Tianty, kanát a tak dále. Albert Einstein zase konstatoval, že moc přitahuje lidi morálně méně cenné. Kudy z toho ven? Patří slušnost do politiky? Jak by se tam mohla dostat? Lidi o ní usilují. Podle mého důchodcovského názoru by se měly učit dějiny, ale tak, aby ty voliči chtěli tu slušnost a uvědomovali si, že všechny tyhle ty zkratkové recepty asi vedou do pekel. Veřejnoprávní média tuhle roli neplní, ty se jí vyhýbají. Ptal jsem se, jak vypadá výuka dějepisu ve školách, tam většinou končí 45. rokem a toto hledisko té slušnosti a neslušnosti v politice tam úplně není. Tak co, patří slušnost do politiky? Může se to do politiky patří to, co chtějí voliči. Voliči chtějí to, co mají ve svých hlavách a ve svých duších. Mám pokračovat, jo? Tam mají to, co jim dala rodina, škola a společnost.
Společnost, pokud má zájem, aby se poučila z předchozích nezdarů nebo přímo katastrof, tak se zachová jako společnost německá po druhé světové válce. Společnost, která má zájem jenom o to, aby každý její člen přežíval někde ve svém teplíčku, on tak má zájem pouze o to, aby každý přežil ve svém teplíčku a o větší věci, jak už jsem říkal, se nestará. Pak se nemůžeme divit, že se neustále multiplikuje to, co bylo předtím. A sice to malicherné vidění problémů, tak on nic proti tomu, že člověk vidí především své problémy, to je v pořádku. Ale myslím si, že k ničemu nedospěje, když neustále bude vycházet pouze ze své vlastní zkušenosti a bude dobrovolně zůstávat v té své bublině a ještě z té bubliny z těch ksi zdí, nebo co to je, co má bublina zdí, no, ale to je jedno, něco má. Takže pak ještě naopak upevňuje ty zdi a nechce, aby se k němu dostaly jakékoliv jiné informace, nebo nedej bože něco, co by zrušilo nebo rozrušilo nebo pozměnilo jeho názor na svět. Jestliže společnost nemá zájem o to, aby veřejnoprávní média byla opravdu platformou, na které není nutné neustále svádět bitvy o to, která strana je tam víc, která míň, a jestli je tam skorumpovaná pakáž, protože si dovolí točit faktické reportáže o tom, co dělá ministr financí, alias oligarcha. Takže asi není něco dobrého ve společnosti. Jestli není něco dobrého ve společnosti, tak těžko vznikne poptávka po něčem, co pak musí být implementováno jak do systému vzdělání, tak vlastně do těch rodin, protože když budete chtít, tak to dítě budete vychovávat tak, že mu budete říkat věci, které souvisí s tím, jak ten svět vidíte, jak ho chápete, k čemu jste dospěl. Pokud jste dospěl k tomu, že všichni kradou, že všechno kolem je špatné a že nejlepší je někde přežívat při zdi a že je nutné podkuřovat těm nahoře a nedej bože řešit něco, když bude nějaká kontroverze, spíš to přečkat, no tak samozřejmě to dítě vyroste také tak a pak bude učit i své děti ve stejném duchu. Jinými slovy, asi záleží na tom, opět se k tomu vracím, to už je jako kolečko, jaká je atmosféra celková ve společnosti a jak lidé vůbec jsou ochotni, ne že neschopni, jsou jenom někteří pochopit. Jako, neumím to popsat, kolik procent, ale zas tak velké procento to není. Spíše spousta lidí není ochotna se zabývat věcmi, které bolí, protože najednou zjišťujeme, že jsme v určité situaci, v určitém postavení. Ono vlastně, život je tragická věc, protože končí smrtí. A ještě navíc v tom životě, který končí smrtí, tak musíme najít nějaké postavení a pochopit, kde jsme, co nás obklopuje, na co máme, na co nemáme, a ještě najít nějakou cestu, která by nám i psychologicky vyhovovala. To je strašná práce. Protože pak je samozřejmě jednodušší neustále kopírovat stejná schémata, která měl táta, máma, děda a tak dále a tak dále. Ale to je bludný kruh. Takže slušnost do politiky patří pouze v tom případě, že společnost, která vlastně tvrdí muziku v té politice, tu slušnost vyžaduje. Pokud vyžaduje Zemany a Babiše, tak ne. Můžu to trošku hnout, tu otázku? Tady vlastně ta alternativa není. A je otázka, jestli lidi jako mají přesně sformulováno, co chtějí, když říkáš, musí být poptávka. A tady nikdo nepřichází s tou alternativou, která by byla pozitivní, která by strhávala davy. Není šance nebo i částečně chyba v tom, že tady právě nikdo s něčím podobným pozitivním, něco jako teď to zjednoduším, protože tam ten kontext je složitější, ale Macron ve Francii právě paradoxně uspěl tím, že jde proti tomu skeptickému proudu vůči EU, světu, globalizaci a tak dál, naopak v tom vidí naději pozitivnou a staví na budoucnosti a naději, víře v pokrok, když to zjednoduším. A strhnul ty lidi a přesvědčil je o tom, že... Ještě ne. No,
tak, že postoupil do druhého kola, ale strhnul aspoň tu významnou část tak, že je teď finalistou v tom souboji. Takže si myslím, že kdyby někdo takový, kdo inspiruje Obama možná v Americe svého času, možná Masaryk u nás po roce 18, kdo by strhával davy právě tím, že nabízí tu pozitivní cestu, jestli by se to pak nedokázalo otočit. Samozřejmě v tom běžném, v té běžné pěně dní se to kouzlo rozplyne, to je asi u každého, ale ten impuls toho nového pozitivního, protože my to nemáme, jestli by nemohlo fungovat. Já si myslím, že jsme v mezičase momentálně, protože doufám teda, nevím, nelze to dokázat, ale doufám, že ta vlna nejhorší už je za námi. Ten největší hnus už se vyvalil a snad i spoustu lidí to začne opravdu znepokojovat, protože není možné žít neustále ve svinčíku, který se prostě fedruje ze všech možných stran, včetně vysokých politických míst. A to je jedna věc. Věc druhá, česká politika nikdy nebyla samostatná. A nikdy nebude samostatná, to je logické. Vždycky je závislá na tom, co se děje kolem. A jestliže se zastaví, nevím, jestli k tomu dojde nebo ne, se zastaví ta vlna, která nejlépe byla symbolizována Trumpem a Brexitem, jestliže se v Evropě začnou věci měnit tím, v tom směru, že už zase nebude módní vykřikovat, že Evropská unie za nic nestojí, že nejlépe nám bude opravdu o samotě, že budeme pupek světa, všichni se nás budou předcházet, no tak pak třeba i to veřejné mínění, které je bohužel ve většině pasivní a podléhá tomu, co se děje kolem, pak se otočí a lidé, ne že začnou vyhlížet někoho pozitivně smýšlejícího, ale spíše vznikne jakási poptávka po tom, že zaprvé ten hnus, už, hnus jsme tady měli, moc nám nelíbil, když teda nevím, co bude v říjnu, na sněmovních volbách, ve sněmovních volbách, ale hnus jsme měli, ten se nám nelíbil. Kolem nás už je to jiné a mění se to a proč bychom měli zase být mimo ten hlavní proud. No ale je tady Babiš, to úplně rozbilo veškeré logické vývody, protože jestliže Babiš vyhraje v říjnu, tak to se asi odloží všechno. Tak nic, sám jsem se do toho zamotal. Já bych taky namítl, že jsme periferie, to vůbec neplatí. Máme v čele státníka, který jezdí do všech bílých, rudých, myslíš do kraju, jiných no? rudých domů. Byť ho tam nezvou a nechtí ho, ale to nevadí. No nic. Do rudých, jo? Do rudých, jo. Tak jo. Tam otázka, teď byl les. Já tam je Kirill. Dobrý den, Kirill Ščeblikin. Já jsem se chtěl vrátit k té poznámce o tom americkém snu. Vlastně na ten jste narážel, na tu představu, že se můžete vyhrabat. Nevím, ale něco na to, že se jako můžete z toho spod, jakoby z té těžké situace vyhrabat nahoru, tak ono se bohužel ukazuje, že při srovnávání jako sociální mobility ve Spojených státech a v Evropě se ukazuje, že je to opravdu jenom sen. A že ta určitá destruktivita, která je v té společnosti, ta řekněme, ta negativita asi, třeba v té americké, asi jako se ne, jako se jako nezrodila úplně ze vzduchu prázdna. A mně právě přijde, že my se tady trošku jako zjednodušujeme, když říkáme, že jsou dobří a špatní lidé, protože pak se tady jako poklapáváme na zádech, po zádech a říkáme si, no tak když teda, protože je lehké být vlastně nedestruktivní a tak nějak být tvořivý, když vlastně se máte dobře v tom systému, to jako nevyžaduje podle mě nějaký silný charakter nebo inteligenci, to je jako Pavlov reflex, jo, tak dobrý input, dobrý output. Ale přijde mi, že to nemáme, jo, jenom na ten Pavlovův reflex, že tu toho psa nemáme. Jo, dobře, no, ale a zároveň mi přijde, že to takže je to zjednodušující, zároveň mi to přijde jako strašně jako pesimistické, protože vlastně jaký má smysl ta politika, když je tam slovy prezidenta ta genetická závislost, když mají toho Zemana prostě jako v genech a prostě budou jeho voliči, tak jak my vlastně můžeme něco jakoby změnit, nebo jak vlastně může dojít ke společenské změně nějaké, když je to vlastně všechno už rozdané, ty karty od začátku? Za prvé, genetická závislost, pokud chcete používat ten termín, já nejsem jeho velkým stoupencem, ale pokud chcete, tak to neplatí absolutně a neplatí v celé společnosti. Nemá tady Miloš Zeman 100% podporu, to je za prvé.
Za druhé, jeden z mých, pokud jde o ten americký sen, já jsem nemluvil o tom, že americký sen, já jsem to, když jsem panu Kolářovi odpovídal, tak jsem říkal, že je to až hloupé. A jeden z mých největších životních zážitků je hodina, kterou jsem měl, teď se podržte, v jedné základní škole v ghetu v St. Louis. A tam jsem si těm klukům a holkám přednášel, protože mě o to požádali hostitelé, jaké správné a dobré učit se a umět jazyky, protože pak třeba se člověk někam dostane. Samozřejmě, že se někam dostat nemohli. Jo. Takže nemám žádné iluze ohledně Spojených států. Já jsem mluvil o myšlence, která existuje a která někomu pomůže třeba v jeho vlastních problémech. Jo. Že když ten člověk má stav blízky depresi, tak nepropadá úplně největšímu zoufalství a říká si, přece jenom bych měl já se také o něco snažit. To bylo za druhé, ještě za třetí. Opět, nemyslím si, že, možná jste měl ten dojem, ale nemyslím si, že z těch mých slov předchozích vyplývalo, že nemá nic smysl. Naopak jsem mluvil o tom, že ty vlny se mění. A když, opět doufám, máme za sebou výskyt největších zhůvěřilosti a hovadin s opuštěním, tak snad i ta nálada ve společnosti bude přece jenom inklinovat k tomu, že už bylo dost těch výkyvů a asi bychom mohli zkusit něco jiného. A pokud jde o to, že si myslíte, že sociální mobilita, no, ten, asi nejsem moc připraven s vámi diskutovat při takto položené otázce, protože to bych musel pak mluvit o svém vlastním případu. Tečka. Tak, další otázka, prosím. Támhle vzadu vlevo a pak támhle červený svetr. Vidím správně tričko. Jo, tak pak ještě támhle. Prosím vás, mohla bych se zeptat, z čeho čerpáte přesvědčení, že to největší, ten největší hnus, jak jste říkal, už máme za sebou? On je naivní strany. Já zatím... Zaprvé jsem naivní. Já zatím mám, nevidím, i když bych moc ráda nevidím, vlastně žádný příznak toho, že by se ta společnost nějakým způsobem zušlechťovala. Naopak myslím, že jestli jsme měli nějaký etos ještě po tom 89., protože jsme měli ten pocit, že to, co jsme tady měli předtím, že nám bylo nanuceno a že teď už to bude v našich rukou, takže mnozí z nás asi tyhle iluze ztratili a u mnoha lidí ta deziluze potom vede k naprosté pasivitě a uzavření se do sebe, takže já nevím, jestli můžeme být optimističtí. Děkuji moc. To, že jste žena, to je naprosto pro mě příznačné, protože podobně se mě ptá moje žena. A já pak nemůžu vysvětlit pořádně, z čeho vycházím, takže už jsem trochu trénovaný a já vždycky mám jednu nebo dvě věci, jeden nebo dva body připravené a teď mám to připravené, aspoň jeden bodík. A teď prosím, 2 minuty budu vyprávět, o co jde, protože jedním slovem se nedá říct. Pod těmi mými texty, pod očima, vždycky probíhá takzvaná diskuse. Já to po prvních pokusech přestal číst, protože to nemá smysl, ale existuje člověk ve Znojmě, jehož jméno znám, ale on mě nikdy nedal povolení, aby ho říkal celé, ale existuje člověk, který ještě předtím, než jsem začal psát na Novinky, mě sám od sebe vždycky reagoval v mailech na moje texty v Právu. A když začaly vycházet oči, tak sám od sebe ten neuvěřitelný člověk začal z těch takzvaných diskusí vybírat něco, čemu on říká slušnější reakce. A pak mě posílá po každých těch očích a je to děsně zajímavé. Takže já mám přece jenom díky jemu, jako to jsou, moje poděkování je bezmezné, protože ten člověk z toho vyloupne něco, co skutečně stojí za to. A nejsou to souhlasné názory jenom. Jo? To jsou názory třeba z klasické medrafané firmy Egal, ale dneska a tak dále. Jo? A to ještě jde.
Ale když pak to skoro, no, každý den ne, ale třikrát týdně to čtu, ty výtahy, tak vidím tam jednu tendenci, která by asi jinak nebyla postřehnutelná, ale jak to čtu pořád v té lajně časové, tak to vidím. On totiž vzrůstá v této skupině lidí. A teď zase nemyslím, tam jsou i naprosto normální lidi. Jako, to musím tady všechno ubezpečit, že jsou tam úplně i normální lidi, kteří chytře píšou dobré věci. Ne, že takže se mnou souhlasí, samozřejmě. Ale ne, že skutečně přemýšlejí vlastně hlavou. A pak je tam jiná skupina lidí, kteří patrně nemají ve zvyku moc přemýšlet. Což nelze vyčítat, jako každý dělá něco jiného. Ale tyto lidé vlastně přece jenom z jakéhosi důvodu mají potřebu to číst a pak reagovat. Zase, to čtu. Předtím než ti napíšu. Pozor, pak ještě další skupina, který to vidím pak, jako vždycky ty jako takový chytřejší reaguje na tu ještě předchozí skupinu a tam mají tu původní repliku, která zní takhle. Blá, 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 blá. Já to číst ani nebudu. Jsou to sračky. Jo? Takže jako, nemám na mysli tuhle skupinu, která nečte a všechno ví. Ale pak je tam další, která vlastně potichoučku začíná těžkopádně přemýšlet nad tím, co se tam dočte, protože já se snažím z pravidla, ne vždycky, ale snažím se z pravidla to podkládat tím, co se stalo. Ve skutečnosti událostmi a internet to samozřejmě dovoluje, když je možnost, tak dám proklik na něco, na nějaký článek, třeba na video nebo na autentická slova některého politika. A já tam vidím, že tito lidé pomalu těžkopádně začínají dospívat k tomu, že ti jejich miláčkové ještě ze včerejška, mám na mysli například dva konkrétní, Zemana a Babiše, Zemana mnohem víc, Babiše postupně už taky, to jako není to pravý ořechový. Že je to nějaký divný. Ten Zeman, ten vypadá tak dobře, lidově, a ten dělá takové věci, že to je prostě strašný. A to ještě říkám slušné reakce, protože oni, jak jsou zvykli reagovat neslušně, tak oni už začínají reagovat neslušně na pana prezidenta, představte si. A tohle to je nějaký vývoj. Vývoj, který ukazuje, že přece jenom čeho je moc, toho je příliš. A Miloše Zemana mám rád, protože málo který politik vám dokáže dávat skoro 20 let s přestávkou, to je desetiletou, tolik práce. A navíc jako on mě svého času dost propagoval, tak jako to musím vrátit. Ale i když nemusel, jo. Já jsem ho to nežádal dělat to PR, dělat dobrovolně na tiskovkách v krajích, pak pochopil asi, že je to zbytečné, že i bez tak jsem známý, takže už jako nedělá. A Babiš mě udělal jednou PR, no, tak slabé, nic. A pardon, to byla odbočka. Ale jinak si myslím, že i toto je ten bod, kterého jsem se takhle teď hezky chytil. A pak ještě, no tak to co řeknu, to je spíš jako směšné, ale představte si, že skoro v každém z těch výtahů, z těch básnických výjevů a výlevů, které tam jsou, tak tam vždycky je člověk. Buď je to žena, nebo muž. Nemyslím si, že to je stejný člověk, protože vždycky je to z jiného místa, s jiným jménem a jelikož tam je registrace na Novinkách, tak to není jen tak, že těžko kvůli tomu, že ten člověk se bude registrovat pod 10 jmény. A vždycky to tam je. A ta věta zní vždycky stejně. Já toho Mitrofanova nemusím, ale dneska má pravdu. Mě to připomnělo Tucí, když Dustin Hoffman se slíká z těch ženských šatů a asi 10 minut vysvětluje, že není žena, ale muž. Takže to byla takováhle přesně odbočka ze široka. Nicméně dozvěděli jsme se, že i Saša dostává svodky na jednotlivé občany České republiky, takže to začíná být normální. Támhle brýle pán, ten se hlásil určitě a pak támhle červené tričko.
Děkuji, dobrý večer. Jan Pátek se jmenuji. Já se chci zeptat... Nick, prosím. Nick je překvapivě stejný. Já se chci zeptat, když jste popisoval tu společnost a ty fenomény v té společnosti, to rozdělení, jak si myslíte, že došlo k tomu? Protože si nemyslím, že došlo k nějaké změně, že by najednou to teď bylo tak, jak to popisujete. Ale proč aspoň mnozí máme pocit, že to je dnes jako víc vidět, že to je víc jako salon fake, že se to víc objevuje na veřejnosti, protože přeci jenom těch možná 10, možná 15 let jsme měli možná pocit, že to takhle není, že tyhle hlasy nebyly vidět. A taková podotázka k tomu, byť to už trošku zasahuje do toho vašeho druhého bloku, proč v České republice... My už v něm jsme jako tak časově, vlastně. Takže v pohodě. Tak proč... Aspoň já mám pocit, teda, že to je možná divný, v téhleté situaci té nespokojenosti těch lidí se sebou samým a s nějakým osudem, se prostě dneska máme z nějakého důvodu pocit obracet do toho Ruska a že tam to je dobře a to je ta naše budoucnost a to máme tomu fandit. Proč z nějakého důvodu se neobracíme jinam, ale tam, část té společnosti? Děkuji, velmi kultivovaná otázka, ale strašně moc se omlouvám. Neobracíme se, nemáme. My ne. Tady myslím, tady nikdo. Jo. Takže patrně ne, patrně oni přece jenom. A pak můžeme ztratit pár slov, proč oni a proč ne my. A to souvisí s tou první otázkou. Musím zopakovat, že já jsem byl v té pochybné výhodě, že v době, kdy Honza úplně krásně tady dospíval do svého mužního věku a byl strašně aktivní a všechno budoval krásně po listopadu, je to dítě listopadu, že? Takže ostatní také, mladí lidé, tak já jsem byl neustále, neřeknu zahlcován, ale jako dost zásobován právě těmi lidmi, o kterých jste mluvil, že nebyli vidět. Oni byli. Oni byli pořád. Jo. Byli zalezlí. Byli zalezlí z jednoho prostého důvodu, měli strach. Měli strach proč? Protože tak je to jednoduchý reflex. To, co bylo předtím, bylo jejich, ne že ne. A hodně jim to vyhovovalo z různých důvodů, o tom můžeme někde jindy. Ale zároveň měli úplně v krvi ten pocit, že kdo se postaví tomu řádu, bude po právu potrestán. Když s tím žijete přes 40, někdy 50 i více let, tak samozřejmě už se toho nezbavíte. Takže jakmile se to zlomilo, to byl nějaký Havel, kterého nikdo neznal předtím, a bylo jasné, že pánové už jsou v Americe a ne v Rusku pro ně, no tak co teď? Vystupovat proti tomu, pane? Co pak jsou blbí? Oni zalezli a tiše brblali. Samozřejmě nebyli spokojeni. No a pak uviděli, že demokracie je takový zvláštní systém, že tady každý může říct, co chce a nic mu nestane. Někdo je zvolen prezidentem. A v podstatě co? No tak vylezeme, začneme. A pak přišlo Rusko. Protože Rusko, to je pro ně nepochopitelná věc, ale musíme registrovat i věci, které nechápeme. Teď mluvím my, protože to je pravidlo asi obecné. Protože Rusko například pro české komunisty je záhadně takovým magnetem, který přitahuje s takovou silou, že i když je tam momentálně vládce, které komunisty nenávidí, Lenina nesnáší, komunisti jsou tam kapesní, a jsou jakoby v opozici, zároveň nejsou, tak přesto, když nešťastný premiér Sobotka, který nevěděl kudy kam, najednou řekl, že si umí představit po říjnových volbách spolupráci ve vládě s komunisty, tak kde mu odpověděli čeští komunisté, hádejte? V ruském kremelském listu Izvěstě. A proč? Protože Rusko je něco, co stělesňuje jejich vidění světa. Je to systém Zlaté hordy. To není evropský stát. Je to psychologie vládců a poddaných. Když budu
dobrý, chytrý, oddaný, poddaný. Když vylezu hodně nahoru, tak budu v hnutí ANO, že jo? A to, to je jedno. Ale to sem zatím nepatří. Vlastně patří. Takže pak se dostanu co nejblíž k vůdcovi a on mě třeba něco dá. A já budu mít víc než ten pode mnou. A to je systém, který je pochopitelný, je jasný, u kterého není třeba mít problémy s tou svobodou. Co ty děláš se svobodou? Já nevím. Ale tak třeba nějak umíš se s tím poradit. Ale jsou lidé, kteří upřímně se s tím poradit neumějí. Protože k čemu je svoboda, když není jasné, komu má podkuřovat? Cyril Svoboda podkuřuje Putinovi, byl s ním za stolem. No jo, jenže dodnes nevíme, co papali. No. Co měli k obědu? No, to nevím. Tam je Flynn s ním a tak dále. No. Takže Rusko proto a tyto lidé, ne že od někud, jako oni vlastně vylezli, ale tady byli pořád celou dobu. Jenom časy se změnily a oni mají pocit velmi silný, že je možné cokoliv, protože mají zastání jak nahoře v politice, tak hlavně u Vladimíra Putina. Červené tričko? Jo. Máme pak červené tričko, jo? Takže můžu já, ne? Můžete, dobře. Já se jmenuji Rejhon, já čtu váš Twitter, pane. Neodpovídám tam příspěvky, ale napsal jsem vám jednou e-mail a vy jste mi krásně odpověděl. Jmenuji se Rejhon. Já, dovolte mi se vrátit k tomu dotazu, co tady řekl pan Kolář. Já to považuji za velmi důležité, to, co řekl, že jsou lidi, se cítí ztracený, prohraný a to v nich budí averzi vůči tomu, establishmentu a tak dále. Dovolte mi, abych se vrátil zpátky do minulosti. Já nejsem nejmladší. Já myslím, než se vrátíme z minulosti zpátky, to potrvá, poprosím ten otázku. Ano, já to musím říci. Přesto musím říci to, co jsem řekl, to, co chci říci. Já jsem pracoval celý život v chemickém průmyslu a koncem 70. let jsem pracoval pro jeden veliký chemický západoněmecký koncern. A poznal jsem tehdejší mentalitu těch firm. Ty firmy, řekl bych, to byl sociální smír. Ty lidi u toho koncernu, ty by za tu firmu dejchali, cítili se s nimi identifikovaný. Liberalizací a tak dále se všechno rozvolnilo. A já jsem tady skončil jako jednatel amerického koncernu pobočky a poznal jsem současný systém americký vůbec dneska v Evropě. To vůbec neexistuje. Ty lidi nebo zaměstnanci vůbec nejsou identifikovaní s firmou. Cítí velikou propast k managementu a tam se budí veliká frustrace těch lidí a tyto lidi velmi rychle skáčou, já jim říkám obchodníci se strachem, který Trump, Zeman, Babiš, který velmi dokážou s tím obchodovat. A samozřejmě ty doby se nevrátí nikdy z těch 70. let. Ale já si kladu pořád otázku a zajímal by váš názor. Pan Kolář má zkušenosti z Ameriky. Já si kladu otázku, proč dneska se nevede hnutí, bylo to v 60. letech minulém století v Americe, takzvaný human relation, manažeři chodili na školení, aby byly lidské podmínky. Proč se nevrací zpátky zavést jakési ličtější klima u firem? To je psychologická záležitost. Každá firma, která bude mít takové podmínky. Já to stopnu, jo? Otázka padla. Tak, tak dobře. Je to možná idealistický názor, ale přesto jsem přesvědčen, že dobro se v lidích dá probudit. Abych na to odpověděl přesně, musel bych vidět spoustu věcí, které nevím. Například, proč konkrétně existovaly ty podmínky, o kterých jste mluvil a které se vám líbily. Proč ty podmínky byly změněny? Patrně vždycky byl nějaký impuls zvenčí. Jestli to bylo spojené s vývojem ekonomiky nebo celkové společnosti nebo celkové toho světadílu nebo světa, to já právě nevím. Obecně, opravdu jenom obecně, protože fakt se necítím na tohleto připravený, abych vám odpověděl přesně, o co jde a jak to napravit. Obecně si myslím, že jak jste říkal, že si nemyslíte, že se to vrátí. Já si nemyslím, že se to nevrátí. To se může vrátit. Vždycky to, co se děje ve společnosti, je odvozeno od určitého bodu, v němž ta společnost je a jak je vřazena do stavu okolního světa. Jestliže projdeme bez velké úhony a vůbec zůstaneme žít jako lidstvo tím, co se děje teď,
tak je dost možné, že se vrátí některé v upravené podobě věci, které byly předtím. Protože to, co říká David, co říkal pan Kolář, to jsou věci existující a velmi vážné. Jistě můžeme mluvit o tom, že lidé reagují na svou frustraci různými způsoby, ale jestli ta frustrace vyvolána tím, že jiní lidé záměrně stanoví podmínky, za nichž těmto lidem, kteří jsou nahoře, plynou obrovská privilegia, peníze, postavení a tak dále, a ty, co jsou pod nimi, utiskují a tlačí je vlastně do toho kouta, tak to není dobré. To vždycky končívá tím, že v té společnosti nastává nestabilita, případně nějaký výbuch. A když už jsme v té ruské fázi, už jsme, jo. No tak to je něco, co se teď zrovna probíhá v Rusku. Poměrně nepozorovaně z Česka, ale tam už opravdu ta spupnost vládnoucí špičky dospěla tak daleko, že absolutně nevidí to, co, k čemu vedou tu společnost a co je hodně podobné tomu, co říkáte, ale v mnohem větším měřítku, protože se to netýká firm, ale celé země, kdy špičky jsou nechutně bohaté a strašně drzé, ale lidé pod nimi už zpomalu nemají žádné nároky na nic. A pokud se k tomu ještě dostaneme, tak řeknu jeden příklad z těchto dnů. My jsme rozbili ten koncept a já zcela záměrně, protože jsem nevěděl, jak to bude fungovat, ale ptáte se a je to váš večer, takže to přizpůsobuju plynule tomu vašemu ptání a červené tričko konečně. Děkuji. Na Twitteru M. Widner. Lze si v Česku přečíst nějaké periodikum, kde se člověk dozví diskuzi z novinek filtrovanou pro oko změkčilého pravičáka? Abych to trochu upřesnil, jenom krátce. Vy chcete rozesílat ten e-mail od Saši dál, jo? Vy se, pane, ptáte jako v kavárně. Však jsme v kavárně. No, ne, jsme kavárně, ne. Tady je. Já se do kavárny nehlásím, protože neexistuje. Stěná francouzská půda. Už jste to přiznal. Ne, totiž, abych to upřesnil. Já si vás velmi, velmi vážím za to, že vy tady české společnosti zprostředkováváte to, co se děje v Rusku. To je podle mě strašně důležité, aby jsme my věděli, jak se mají oni. A na druhou stranu, zde my, dovolím si říct, zde my, bohatí, úspěšní Pražáci, potřebujeme vědět, jak se mají ti neúspěšní a frustrovaní. A bohužel se zdá, že jediná možnost je prodívat se tou spoustou vulgarit v internetových diskuzích. A vy máte to štěstí, že vám nějaký dobrodinec to posílá filtrované. A kdybychom my ostatní to chtěli nějak aproximovat, máme číst nějaké noviny nebo weby, kde si to člověk přečte, řekněme, věcně? Tak já si myslím, že v kultivované podobě poměrně to máte ve všech rozhovorech a projevech pana prezidenta. No opravdu. Protože pan prezident je velmi chytrý člověk, teda nevím, jak teď, ale byl. A v podstatě vždycky uměl přesně vystihnout to, co potřebuje jeho publikum. A uměl velmi dobře mluvit jazykem tohoto publika, aniž by sdílel jeho hodnoty. Takže jeho současné publikum je teď toto. A já si myslím, že pokud budete studovat, což není nic špatného, studovat projevy hlavy státu, že to je občanská povinnost pomalu. Takže pokud to budete studovat, tak z toho snadno pochopíte, kam míří, na co cílí a mohu vás ujistit, aspoň podle mého hlubokého přesvědčení, že přesně ví, kam má mířit a na co má cílit a vlastně obsluhuje tuto část společnosti. Ale já nevím, mohu vám, když mi pošlete potom svůj mail nebo něco, já můžu přeposílat ty výtahy. To jako není nic tajného, akorát tak specifické požadavky jsem ještě od nikoho neměl. Je nějaká otázka teď? Támhle paní Ješkovice. Tak, támhle modrá paní. Dobrý den, jmenuji se Ivana Mádrová, jsem na Twitteru teprve pár dnů, takže můj nick není důležitý, ale sdílím vás na Facebooku pilně. No nemůžete, já tam nejsem. Ne, obrácím. Jo, takhle vy měl sdílet, pardon. Mluvte prosím trošku na hlas. Já nevím, jestli to dobře funguje, dobrý, je to lepší. Stačí, čímo do toho.
Já jsem pamětník, takže po roce 68 velmi frustrovaný a po roce 89 bohužel znova frustrovaný pamětník. Toho, co jsme vlastně jako změnili, ale nechtěli, asi jsme nikdo nečekal, že dojdeme tam tím obloukem až k dnešnímu dni. A co mě hodně překvapuje, je to, že teď se dostanu teda k tomu světu nebo teda k Evropě, že přestože jsme si všichni hrozně přáli po roce 89 dohnat Evropu, vstoupit do EU a podobně, a podařilo se nám to, tak teďkon všechny bývalé, teda socialistické země se chovají zcela nestandardně, podle mne, protože loajalita jako taková chybí naprosto. Můžu poprosit o otázku, protože se dostala na ostatní. Děkuji. Čím si vysvětlujete ten oportunismus těch bývalých zemí, teda RVHP a toho, jak se chovají? I když tedy, a to také ještě otázka, čím si vysvětlujete, že v Polsku i v Maďarsku dokážou vyjít statisíce lidí do ulic a my pořád jenom dřepíme a necháme si všechno líbit? Já začnu od konce. Je tu někdo, kdo neví, co je RVHP, aby jsme měli... Se smích usuzuju, že nikdo, takže můžeš mluvit. Já začnu od konce a odkážu vás na úplně první odpověď, protože se to neřeší. Nějak se to samo vyřeší, někdo to vyřeší. Jinak opět, prosím pěkně, jsem s tím trochu otravný, já si to uvědomuji, ale nemluvte vy, nebudu mluvit já, čestné slovo, říkat my. My ne. Opravdu my tady ne. Neexistuje jedno velké státní nebo společenské my. Existuje tady jedna část, tady druhá, tady třeba třetí, která vůbec o nic se nezajímá. Ale myslím si, že jste tím, že jste vymezila okruh těch, jak jste řekla, neloajálních zemí, tak jste odpověděla sama na tu otázku. Tady sedí pan Pehe, který o tom psal pěkné texty. Je to vlastně okruh zemí, kde se spojily dvě vlastnosti nebo dva vlivy, které pak vyústily v tento produkt. Jeden vliv, že tady vlastně nebyla nikdy zakořeněna opravdová demokracie, to šlo spíše o jakési národně osvobozenecká hnutí a city. A ten druhý, že pak tady 40 let bylo něco, co se samo říkalo o socialismus, ale bylo to vlastně něco úplně jiného. Byla někdy totalita, pak to nebyla totalita. Pak to byla jakási zvláštní společnost, která ovšem také demokratická nebyla. Nicméně dokázala, zvláště to v Česku, v Československu, velmi pěkně za Husáka oslovit ty některé národní vlastnosti, které pak vedly k tomu, že tady je spousta lidí, kteří trpí nefalšovanou nostalgii po těchto časech, po těch starých. Takže tyto dva infekční vlivy pak vedly k tomu, že tady se to vytvořilo v té podobě, ve které to je. Ale když mluvíte o Polsku a Maďarsku, o těch lidech v ulicích, tak zase nezapomeňte na to, že tam, jak to řeší vždycky ostře, tak tam nejsou Zemanové a Babišové u moci, tam jsou horší lidi. Možná jenom v souvislosti s Polskem mě napadlo, polský novinář Mariusz Szigiel, co píše Gotlandy a tyhle ty věci, tak v rozhovoru na Radiožurnálu řekl, že největší rozdíl Poláku a Čechu je, že Češi jsou líní. Protože když on napsal nějaký článek v Polsku, reportáž, tak mu v noci chodili ty Polánci malovat na zdi a na dveře nějaké nápisy vulgární. A že něco podobného by se mu v Česku nikdy nemohlo stát, protože představa Čecha, který kvůli něčemu podobnému vstane v noci z postele, převleče se z pyžama, popadne někde nějakou barvu a teď se plíží tajně k jeho baráku, je pro něj naprosto nepředstavitelná. Takže v tom může být možná i odpověď. Kde byla otázka? Lenka tamhle. Já jsem Benes Lenka z Twitteru a chtěla bych se zeptat nebo poprosit o prognózu, jestli pan... To je na Hradě. No, ono se... Já vím, já bych se zeptala přímo na Hradě, ale jako oni mě tam nepustí, je tam strašná fronta teďkon. Tak bych se chtěla zeptat tady, jestli si pan prezident udělá selfiečko s panem Trumpem. Ondřej. Umí aligátor selfie? Ne, tady on to je Kundra, který všechno ví, tam to řekne.
On tomu dělal jenom reklamu respektu, to není ono. Já nevím, já bych sem pozval na podium pana Ovčáčka, pana Mináře, pana Kmoníčka, oni nepřijdou. Takže, a kdyby přišli, což by nebylo tak špatné, protože málo kdo je vidí, ale tak obávám se, že by neodpověděli. A nebo Ondra psal, že pan Kmoníček si myslí, že on všechno ví, protože americká ambasáda v Praze neví nic. No tak když neví nic americká ambasáda, jak můžu vidět já? Filip Zeček? Tam uprostřed? Filip Zajíček, na Twitteru Filip Zajíček. Je rafinovaný. Mě zajímá vlastně, když jste říkal, že to jde v těch vlnách a teď teda už jsme jako za tou... To je pouze moje naděje. Za tou první a ona je sedmá pak ještě. Takže máte vlastně naději, že nejsme na podobné trajektorii, jako je vlastně už teďka Maďarsko a Polsko, kdy je velká šance, že třeba ty volby... Vyhraje výrazně ano, ČSSD, pokud se pánové jako Chovanec a spol. Budou dál víc snažit, ještě víc snažit, tak skončí někde špatně. Takže si myslíte, že se nestane to stejné, co třeba děje v Polsku a Maďarsku a že Andrej Babiš a jeho družina se udrží v nějakém tom rádoby liberálně demokratickém proudu a nebudou rušit instituce jako veřejnoprávní televizi, ústavní soud, zablokují jako v Polsku a tak dále a tak dále. Ty jsi položil generální otázku na začátku, všechno se vrací k ní. Jo. Já si myslím, že ne, že bych vás chtěl kvůli věku diskriminovat, ale vy si to nepamatujete, ale v roce 89 Československo vyčkávalo. Všichni už udělali jakési svoje malé, neřeknu revoluce, ale změny, ale v Československu se čekalo, protože co když? A Moskva ještě nic. Akorát Gorbačov řekl, že se na to vykašle a to nikdo zase nevěděl. Kromě Husáka a Jakeše. A pak čekali, až se dočkali, že už pak to nešlo jinak, tak byl 17. listopad. A pak už jenom Čaušesko potom. A co byl jiný příběh? Co tím chci říct, že existuje jakýsi vzorec chování, který opět se váže k tomu, o čem jsme se bavili v odpovědi na první otázku. Kam chcete pospíchat, Filipe? Vy jste mladý. Času máte dost. Takže kam má pospíchat Andrej Babiš? Větří. Co potřebuje? Potřebuje peníze. Potřebuje moc samozřejmě, ale nepotřebuje rozbít všechno kolem, protože obchodník přece takhle se nechová. A kdo ví, jak to bude, třeba se to zase nějak otočí a zase nebude módní potírat ústavní soud a bude módní opět třeba v Evropě a v Evropské unii, která zázrakem přežije, opět mít nějakási pravidla a podle těch pravidel jet. Proč se šlapat po štěstí? Jistě víte všichni, že pan Babiš je nesmírně pružný člověk. Ten dokáže měnit názory jako ponožky. A myslím si, že tím, jak je tak absolutně flexibilní, tak je samozřejmě nebezpečný v situaci, kdy se po něm bude chtít, aby šel někam, kde by se nám to vůbec nelíbilo, předpokládám, ale některým zase jo. Ale když bude zase jiná situace, tak si nemyslím, že by šel až tam, kam by třeba ve svém rozletu šel Miloš Zeman. Protože Zeman je silná osobnost, Babiš je obchodník. A tím pádem chci vás povzbudit, že já už budu pod Brnem, ale vy budete ještě mít krásný život. No musím říct něco hezkého, ne? Mně se líbí, jak mi tady postupně vybíráte ty připravené otázky, takže já se ptát na nic nemusím. Tamhle slečna uprostřed řady. Jo, až tam vidím ruku.
A postupně zavíráme kapitolu Česko. Já se doptám na to, co jste se nezeptali vy. Jo. Dobrý den, na Twitteru nejsem. Chci se zeptat, když jste takový optimistický, vy si myslíte... Já jsem optimistický. No, tak, že to bude už dobrý, že už máme hnus za sebou. Tak no někdy, jo. Tak já se každopádně chci zeptat, vy si teda nemyslíte, že pana Zemana znovu zvolíme prezident? Zvolejí oni prezidentem? Já si škrtám další otázku. Nebo podívejte případně se, teda, koho byste chtěl tam vidět, nebo kdo by byl podle vás ideálním kandidátem? Já bych nechtěl nic. Jo. Moje práce je v tom, že já neříkám, co chci. Já vlastně ani neříkám, koho volím, pokud vůbec volím. Že? Takže není to moje práce říkat, koho chci. Ale mohu říct si, kdo se chová podle mě jako politik demokraticky a kdo zas ne a proč. Pan Zeman se nechová jako politik demokraticky, ale je to logické, protože velká část této společnosti demokracii nesnáší. Protože demokracii nepotřebuje. Demokracie je pro ně něco cizího, zbytečného, co stěžuje život, který by jinak byl strašně jasný. O tom jsme se už tady bavili. Jestli ho zvolí nebo ne, to je otázka na prognostika, kterou je pan Zeman, já ne. On si myslí, že ano, jinak by asi nejmenoval šéfkou svého volebního týmu vlastní ženu, která poprvé promluvila veřejně a nebyly dovoleny otázky. Takže jeho přesvědčení o tom, že i za těchto okolností bude zvolen, musí být obrovské. Jestliže opravdu to, co tady Ondřej Kundra vyšťoural v zákoutích americké ambasády, se ukáže být pravdivé, tak to asi nebude dobré, co? Jakože si myslel pan prezident, že ho pozval Donald Trump a vůbec nepochopil, co šlo. Já tomu nechci věřit, jako loajální občan. To prostě není možné. To vzniklo v nějakém Starbucks kavárně, jo? A ještě Soros do toho přispíval určitě. Takže nevím, jo? Nemyslím si to, že je to dneska už rozhodnuté. Jiná věc je, že tady jeden přítomný člověk nechce kandidovat, jeho věc, no, a dokonce myslím, že chápu, proč to udělal, a dokonce s tím strašně cítím a sympatizuju, proč to udělal. Ale na druhou stranu to, co se zatím vyskytlo jako protipol, no tak dobře, tak jak se říká, v nouzi fronta dobrý, že jo. Žádný fronta tam není, ale aspoň někdo. Nevím, no, nevím, jak to dopadne. Uvidíme. Já si myslím, že Minář, Nejedlý, Ovčáček je neporazitelná trojka, takže to musí dát. A oni nebudou kandidovat? Ne, to dělají pro někoho, to samozřejmě si nahrajou a vyhraje ten jiný. Ale já tady projdu s dovolením, ještě tamhle jedna otázka, abych nezapomněl, a pak se budu ptát, ještě doptám na Česko zbytek. Respektive mám tady jeden takový jako monolitický blok. Takže volná zabava nebude, nemyslíte si. To jsem zrušil. Ale... Takže k tomu rozvírání sociálních nůžek, o co tady zaznělo, nějak se to nedokončilo, já mám takové podezření, že to časově souvisí, ta změna toho evropského modelu právě se zánikem strašidla Sovětského svazu. Dokud existovala hrozba expanze tohoto hnutí, tak bylo užitečné dělat sociální politiku. Ale chtěl jste jenom taková provokativní poznámka. Chtěl jsem se spíš zeptat, proč ještě nikdo z těch politiků Evropské unie, možná i amerických a dalších, nepochopili, že bylo by daleko užitečnější podpořit ruskou mladou opozici, než tady vykopávat nějaké příkopy, barikády a tak dále. Zde přítomný pan velvyslanec perfektně mluvil před studenty MGIMO, ty mu vysely na očích a vážili si toho a tihleti mladí lidé zoufale čekají na jakékoliv informace z úspěšného průběhu, z jejich pohledu, úspěšného pohledu československé transformace české a tak dále, které by chtěli v dalších pokoleních využít pro přeměnu Ruska v demokratický stát. Já vím, že ta Masarykova pomocná ruská akce se ukázala být utopická, ale přesto si myslím, že tenhle ten model by měl zůstat ve hře. Děkuju. Tak už jsme v Rusku, to je skvělé, že jsme ve druhé části. Já to vrátím, konečně. Ne, a když skončíme. Pane Kaline, v tom se rozcházíme. Já žádnou mladou opozici nevidím v Rusku.
jako opozici. Tak budoucí. Nemůžete přednášet nebo podporovat něco, co neexistuje. Co existuje pouze ve vaší mysli. Pokud jde o Rusko, ten stav je mnohem horší než cokoliv jiného v Evropě, bych řekl. Nicméně jsou tam samozřejmě v poslední době některé procesy, které jsou zajímavé, řeknu, že jsou nadějné. Přesto si nemyslím, že existuje cosi jako hotová struktura natož mladé ruské opozice, kterou by mohl Západ podporovat. To si prostě nemyslím, protože to neodpovídá faktům. Existují tam rozrůzněné, slabé, navzájem nepřátelské struktury, strany, straničky, osobnosti, skutečné osobnosti v uvozovkách a pak nad tím vším neobyčejně energický, velmi složitý, zatím ještě neprobádaný, ale v každém případě demokraticky jenom s velkým otazníkem Alexej Navalny, který žádnou podporu nepotřebuje, protože sám se vystačí. A to je člověk, který momentálně naskočil na určitou vlnu, která skutečně v Rusku existuje, na určitou poptávku. O tom si můžeme popovídat, pokud je zájem. Ale nemyslím si, že to je vůbec otázka podpory Západu jako takového. Víte moc dobře zrovna vy, že cokoliv přijde ze Západu v Rusku, je bráno jako něco, co je třeba okamžitě vypudit. A člověk, který tu podporu přijme, tak je zrádce. Včera jsem koukal na poměrně zajímavý a velmi nezvyklý rozhovor, sice v soukromé, ale přece jenom v regionální televizi v nějakém městě Ivanovo ve středním Rusku s Navalným, už ho tam zvou, který tam včetně v tom řetězci otevírání svých volebních štábů v různých městech byl pozván na televizní rozhovor, ten trval hodinu. Bylo to velmi zajímavé. A pozor, tam byl takový redaktor, který byl chytrý velice, ale bylo vidět, že se to nechce rozházet ani s místní mocí, ani vůbec s mocí jako takovou. Přesto kladl zajímavé otázky. A jedna otázka byla, on říkal, tohle není moje pozice, jo? A lidi se ptají, když jste studoval v Yale celý rok a vy jste tam byl s těmi zrádci těch barevných revolucí. A tak Navalny zase říkal, jo, jsem studoval v Yale celý rok, skutečně žádný zrádce tam nebyl, barevné revoluce jsem tam nepotkal, ani se Saakašvilim jsem se v životě neviděl, to jsou všechno pomluvy. A on říkal, ale zase jsem hrdý, že jsem tam studoval a tak dále a tak dále. Víte moc dobře, že dokonce v Česku tohle v určité části společnosti rezonuje, když to je řekne Soros, nebo Amerika, nebo něco, tak už strašně se ježí. Někteří lidé, a vy jste tady v Rusku, někdo uznal, že Západ pomáhá. Vždyť jsou to absurdní věci. Si pamatujete, ta křidélka Bushova, což byla teda pomoc potravinová Rusku v 90. letech, v době, kdy opravdu lidi pomalu chcípali hlady. Jak to bylo přijímáno posléze? Útrpně. Jako něco, co se nemůže dovolit velký ruský národ, protože přece ten se vystačí sám. A kdyby bylo zapotřebí, tak sám je chcípne. A nikdo mu v tom nebude pomáhat na to, že ho z toho tahat. Vy to víte, stejně jako já. No. Především jste byl neukázněný. Rusko. Ale nemůžete podporovat někoho, o němž nevíte, že existuje. Jenom tušíte. Já to zastavím. Mám tady blok, který se musím zeptat, protože jsem to slíbil. Hradu. Není to moje pozice, ale... my jsme tady vůbec skoro nemluvili o socdem. Co to je? Sociální demokracie, jo. Jedna taková stále důležitější strana. Já to přeštu všechno. A ty kdo ti to nadiktoval? Můj pes to nebyl. ČSSD má občas horší nálepku než ANO, rozhazovačné zlo, levičáci a tak dál. Má teda ještě nějaký dneska význam, zvlášť při té trajektorii, kterou možná zažívá. Jaká tam panuje situace? Teď odešlo hodně lidí, kteří byli spjatí hodně s Milošem Zemanem. Co to znamená? Pro koho je dneska vlastně ta strana? Jestli pro někoho? Plus otázka speciálně na Sobotku, že je nálepkován za suchara, slabocha, slabého politika, byť teda přežil 4 roky vlády, což se podařilo málo komu. Znáš ho osobně, co je to za člověka, jakým je podle tebe politikem a jak moc hrozí prohra jeho křídla po podzimních volbách. Takže je to balík na socdem. Který stranický sekretariát ti to nadiktoval? Neprozradíš, já vím. Není to moje pozice. Tak.
Já začnu zase od konce, mi připomínej, co to bylo, protože bylo asi 6 otázek. Sobotka není suchar. Sobotka je člověk s docela drsným anglickým humorem. Tady někteří jsou přítomní, kteří měli tu zkušenost také, že ho zažili v neformálním pozorovém prostředí. A myslím, že i v pár rozhovorech se nějak uvolnil a ukázal. S tím, zvláště s tím slovem, které nevím, jestli smím říct na kameru a do mikrofonu. A to byl popis činnosti ministra financí. Takže odklonil, tuším. Tak nějak, no, tak hezky to řekl. Takže Sobotka je člověk, který, to už je druhý takový v sociální demokracii. Teď říkám své názory, které vyplývají z toho, že oba ty lidi, o kterých budu mluvit teď, znám osobně a ne jeden rok, který je bytostným demokratem, ale bohužel shodou okolností vede stranu, v níž je bytostných demokratů, nevím kolik, které hlavy nebudu počítat, ale rozhodně to není 100%, ale možná ani ne 50%. To už se tak stalo, prostě jsme to taková společnost a to je taková strana. Tu stranu totiž, ty jsi mě teď posadil na koníčka a čas plyne, takže já to budu muset strašně zkrátit. Jaký je to člověk? Člověk je to dobrý, tak, člověk je to dobrý, je to demokrat, dobře. Ale bohužel šéfuje straně, která ho tlačí do něčeho, co on sám nechce, ale musí, protože je šéfem téhle strany. Schizofrenie. A ten druhý byl Špidla, který dopadl hůř, protože nemá, ne že to odolnost on má, ale neměl tu schopnost komunikovat s vlastní stranou, jako má pořád ještě Sobotka, někde tamhle pod povrchem, což my nevidíme. A tehdy skončil špatně, ale takhle se Špidla musel přežít naprosto šílené 4 roky pod Zemanem ve vládě a ještě se tvářit, že se ho váží. No ale pak, jako, pak to rozbalil naplno. Takže Sobotka, jakým je podle tebe politikem? A jak politikem je velmi silný, protože člověk, který dokáže ještě se usmívat sice jako svým firemním úsměvem, ale přesto s tím úsměvem dokáže držet takovou vládu celou dobu, dokáže neustále na jedné straně spolupracovat s Babišem ve vládě, na druhé straně dělat to, co dělá v poslední době s těmi kritickými výroky na jeho adresu a ještě do toho všeho tu vládu uchovat až do voleb a ještě do toho držet svou stranu, tak je to politik, který je nad českým průměrem zdaleka. Jiná věc je, že asi neumí toto všecko podat, ale komu to má podávat? To je zase schizofrenní situace. Lidé, kteří nejsou příznivci levicových ideí, tak ho nevezmou, protože pro ně je levičák. Ti, co jsou příznivci levicových ideí, a la Miloš Zeman, takových je hodně v sociální demokracii, tak ho zase nevezmou, protože pro ně je příliš liberální, no a tak dále. Jak teda ve volbách má šanci ještě? To možná zkrátím všechny ty otázky. Dva pánové už se na to ptali, nebo dokonce tři. Sobotka tu stranu začal formovat před volbami tak, že má oslovit právě ty lidi, kteří jsou frustrováni neúplně v té nejnakažlivější podobě. Nejsou úplně nemocní smrtelně. Nicméně tu frustraci mají a ta frustrace podle jejich názoru, nebo i objektivně, pramení z jejich sociálního postavení. Takže naprosto odřízl tu druhou, předtím tradiční část sociálně demokratických voličů, která pocházela spíše z liberálnějšího prostředí, ačkoliv sám Sobotka tam patří osobně, a zcela se skoncentroval na tu část, říkám takzvaně levicovou, protože když začnete zkoumat názory mnoha těchto lidí, kteří o sobě říkají, že jsou levicoví a jsou sociální demokraté, tak vám z toho vyplynou tak v lepším případě národní socialisté. A těch je hodně v sociální demokracii, ač prostě strana je sociální demokracie a tvoří strašně moc národních socialistů. Ovšem má to své vysvětlení, neboť v tomto složení tato strana byla takto namíchaná Milošem Zemanem v půlce 90. let zcela záměrně, neboť on měl svůj strategický a taktický plán a strategický plán končil prezidentstvím, což se mu naplnilo, sice po 10 leté přestávce, ale přesto.
A taktický plán byl tehdy v roce 96 nebo 98 vyhrát sněmovní volby s tím, že nabere cokoliv, každý pes jí na ves, ale hlavně, aby to mělo náboj proti Klausovi, což se povedlo. Nicméně on tu stranu nechal a šel dál po své cestě a ta strana zůstala jako nudle v bandě, protože co s tím? Strana, která je nesourodá, která neví, co se sebou, která nemá ideu, která vlastně se stává z několika různých skupin s občas protichudnými názory, tak dneska to vidíme, kam to až spíje. Dál? Dál. Dál to Rusko. Zhruba půl hoďka. Trošku přetáhnem, pokud vás to ještě baví. A já zhmotním jednu židli navíc a máme pro vás překvapení a poprosím o potlesk pro Michala Romancova, který půjde s námi na poli. Dobrý večer. Michal je tady proto, že je to můj pomocný mozek a lepší. Neboť opravdu u toho Ruska jsem schopen vykládat různé věci ze současnosti, možná z věcí, které jsou spojené s tím, co bylo ze Sovětského svazu, propojovat to, nacházet nějaké detaily. Ale Michal, to je člověk velkého rámce. Ten ví spoustu toho, co já jsem věděl a zapomněl. A zároveň to všechno umí takhle hezky zabalit do celosvětové situace. Takže budu mluvit hlavně on a já budu odpočívat. Tak, já se možná zeptám tady z těch otázek, které tu mám k dispozici, protože jsou právě na Rusko. Michale, když teda Saša chce si odpočinout, proč Češi tak neradi věří, že jim z Ruska něco hrozí? Protože Češi Rusko neznají. Vůbec netuší, co Rusko je a mají pocit, že tank, který přijel do Prahy v roce 1945, jen vjel na ten podstavec a netuší, co to sebou neslo. Byli Češi, kteří tomu rozuměli, ať už Karel Havlíček Borovský nebo jaksi řada dalších. Většina Čechů, kteří kdy v Rusku byli, tak poté, co se vrátili, tak jak si zjistili, že ta představa o zemi milované, kde zítra jí znamená včera, prostě se naprosto rozchází s realitou. Až na ty, kteří prostě byli ideologicky tak nastaveni, jako například Julius Fučík, jehož knížku V zemi milované, pokud jste nečetli, vřele bych mohl doporučit, protože tam jsou naprosto upřímně popsané šílenosti, kterým on věří a považuje je za lepší, než to, co bylo tenkrát tady. A nebo potom, a ty jsou, myslím, z dnešního pohledu ještě nebezpečnější, ti lidé, kteří v Rusku vydělali prachy. Takových lidí je spousta, mezi nimi jsou i tací, kteří tam vydělali velké peníze zcela legálním způsobem a díky tomu se domnívají, že Rusko je země zaslíbená. Doplním otázku ještě. Často po upozornění na ruská rizika slyším námitku, ale Američani jsou přece úplně stejní, jen si hájí své zájmy, válka v Iráku, puče po celém světě. Jak teda udělat ten rozdíl? Jak bys ho vysvětlil lidem, kteří se na to zpovzdálí českého lokálna dívají? No, je to zhruba to samé jako rozdíl mezi pietním aktem a pohlavním aktem. V obou případech se jedná o akt a v obou případech to první slovo začíná na P, ale jinak to spolu nemá nic společného. Byť může nastat k tomu, jak si třeba dojde k tomu, že to první vede k tomu druhému, ale tím veškerá podobnost prostě končí. Co bylo to první a co je to druhé? To ať si každý potom už rozhodne sám za sebe podle svých vlastních preferencí. Ale problém se týká toho, že samozřejmě, že Rusko je velmoc. To se nám nemusí líbit, to je objektivní fakt. A právě tak jsou Spojené státy velmocí a právě tak je velmoc Čína a historicky těmi velmocemi byly Británie nebo Francie. A u jedné každé velmoci najdeme určitý typ chování, který je odsouzeníhodný, který je násilný a tak dál. Ale vedle tohohle toho bychom nikdy neměli ponechat stranou to, jakým způsobem se ta příslušná země chová směrem dovnitř, jakým způsobem se chová ke svým vlastním občanům. A tady je mezi Ruskem a Británií, Francií, Spojenými státy a kdo ví, zanedlouho možná už i Čínou, obrovský rozdíl, bohužel vždycky v neprospěch toho Ruska. Díky. Možná na vás oba. Jaký je vlastně váš vztah k Rusku? Já začnu.
Opět, co je to Rusko? Pro mě je Rusko především, a teď opravdu nerad používám takto vznešená slova, ale zatím se stojím, to je velká ruská kultura. Proč je velká? Usilovným přemýšlením jsem došel k tomu, že velké je proto, že vlastně vznikala vždy v naprosto mezních situacích společenských a vždy dokázala v těch nejlepších samozřejmě úkazech, nikoli v nějakých pofederních masově kulturních projevech, dokázala povznést se k něčemu, co podle mě je ryze lidské a často už je trochu na hranici nemožných lidských činů a postojů. A také musím přiznat, že dodnes čerpám právě v ruské kultuře, ale většinou ne v té současné, myslím těchto dnů, to je málo kdy, spoustu věcí, které ač byly napsány nebo vyřčeny 20, 30 let před námi, 50 let před námi, jsou tak platné, že zcela aktuálně sedí na dnešek. Ba co víc, 50 let před námi. Tuhle předminulý týden, protože zase minulé pondělí měli dávat v jedné ruské televizi nové zfilmování románu Lva Tolstého Anna Karenina, a byl jsem zvědav na to, jak to sfilmuje režisér Karen Šafnazarov, který je nesmírně schopný člověk, ale bohužel v poslední době strašně líže jistá místa Putinovi veřejně. A já jsem chtěl experimentálně se dozvědět, jestli toto jaksi lízací chování má vliv na tvůrčí schopnosti individua. Dozvěděl jsem se to. A to je zase jiné. Vliv je špatný. Ale chtěl jsem znovu si přečíst Annu Kareninu, kterou samozřejmě jsem četl jaksi kdysi na střední škole a nic jsem nepochopil. A pak jsem to četl někde ve 30, nebo já nevím, a teď mi bude 60, takže jsem se do toho dostal a můžu říct, že jsem rodinu, což tady můj syn může potvrdit, tady strašně trápil tím, že jsem tam seděl, dělal jsem a jiné zvuky jsem vydával, které se nelíbily především synovi, protože ten to považuje za příznak slabosti, když člověk nad uměleckým dílem dostane se do takového stavu. Nicméně jsem se dostal málem do extáze, protože jsem říkal, jak je to možné? To je přes nebo 150 let starý román, ten je tak aktuální, ten se čte naprosto, aspoň pro mě, jedním dechem a můžu vám říct, že toto mám dost často u děl ruské kultury. A je zajímavá ruská kultura také tím, že většinou ji netvořili Rusové. Rusové tvořili samozřejmě také Lev Tolstoj byl Rus, ale spousta jiných lidí neměla ruskou národnost a o to je to zajímavější, protože ta ruština a společný prostor ruské literatury vždycky byl o to bohatší, že ho netvořili pouze lidé s jedním jediným národnostním zaměřením a jednou jedinou národní mentalitou. Takže pro mě Rusko je především velká, opět podotýkám, velká ruská kultura, což je pro mě veliká opora v životě. Ruský stát je něco, co je šílené. Ale ruské dějiny, to je také vlastně... Kdybych věřil v Boha, tak bych řekl, že pan Bůh udělal experiment na zemi a Rusko dal do té škatulky, tady s tím budu cvičit, jak budu chtít. A budu ty lidi zkoušet, co vydrží a vlastně, když nevydrží, když budou hynout po milionech, tak to je jejich věc. Nicméně já v Boha nevěřím a bohužel toto všechno udělali lidé sami. A když vezmete celé ruské dějiny, tak v podstatě není vůbec překvapením, že 20. století v Rusku bylo něčím naprosto šíleným. A bohužel ty dozvuky toho jsou ještě dnes. Nevíme, jak se z toho Rusko dostane. Takže nepovažuji Rusko za svou zemi, v žádném případě, pro mě je to dávno Česko. Je to země, kde jsem se narodil samozřejmě. A své kořeny nemíním tak, že jsou kořeny v jakési ruské půdě. Nebo břízek, říkám, břízky, tam stojí břízky a všichni je objím, pardon, to je něco jiného. Takže
A takže v podstatě pro mě je, pro mě jsou ruské kořeny, ruské kulturní kořeny. Nic víc, nic méně. Zejména vy starší znáte, není ti 60, nebyl jsi v Rusku, tak nic neříkej, já jsem tady pomocný mozek, 60 mi ještě není, v Rusku jsem byl jednou, takže samozřejmě něčemu takovému nemohu konkurovat, ale jednu věc si dovolím přidat. Rusko samo sebe má tendenci stylizovat a docela úspěšně se mu to daří, jak směrem dovnitř ruské společnosti, tak směrem navenek, že to je jeden obrovský monolit. Není. Ve skutečnosti je obrovským způsobem rozmanité. Etnicky, geograficky, kulturně, nábožensky. A velice často to, co vidíme a co vnímáme, jakože to je ruské, tak ono to vlastně být ruské vůbec nemusí. Ať v tom dobrém, nebo v tom špatném. Jenom jedna věc, která vlastně nám, jakožto tady českému publiku, možná bude srozumitelná, Svěrákův film Kolia, ten chlapeček, kterého tam všichni vnímáme jako Rusa, není Rus. No, to prostě, když se někdo jmenuje Andrej Chalimon, tak to je jasný, že to nemůže být, že to nemůže být Rus. A setkal jsem se s názorem, jak jsme si mohli dovolit tímhle způsobem vlastně Rusko urazit, že Tatar je Rus. Takže vlastně to, co vypadá na první pohled tak strašně mohutně, monoliticky a tím pádem to v někom vzbuzuje úctu a v někom strach, tak ono to vlastně vnitřně tak monolitické není. Já navážu tady ještě otázkou. Na Twitteru jste doporučoval knihu Druhá invaze Marťanů. Přečetla jsem si a zarazilo mě, jak moc sedí na českou společnost. V čem jsou podle vás Češi stejně jako Rusové a v čem se liší? Což už jsme částečně probrali, ale možná jestli to navázat na ty Marťany. Strašně, ten čas hrozně utíká. Letí, no. Takže já opravdu budu velmi stručný a omlouvám se, že to bude možná takové v náznacích a trochu záhadné. Takže se ptáš, v čem se liší, v čem jsou stejní. Takže opět, neříkám, že my. Říkám ta určitá část, protože to záleží potom na tom, že jistá část lidí mentálně se bude rozumět s jinou částí v Rusku a zase úplně jiná část zase s jinou částí. To se vůbec nepotká. Takže druhá invaze Marťanů je zrovna o té druhé části. A jinak vřele doporučuji všem, opravdu. Jako lepší knihu o Česku jsem nečetl. Ačkoliv to napsali Strogačtí v roce 68 a vůbec v Česku, tak Arkadie byl snad pár dnů, ale jako v Česku jinak nebyli. A na Česku vůbec nemysleli. Takže proč je to tak zajímavé a proč je to tak shodné? Totiž tam oni trošku odsekli to, co je charakteristické spíš pro ruskou společnost a o čem teď budu mluvit, není to stručné, sakra. A co vlastně naopak je shodné s tou inkriminovanou částí české mentality. Takže v čem se shoduje mentalita? V tom, že v obou případech ta většinová mentalita je mentalita podřízenosti. V čem se liší? V Česku jsou to služebníci, jak říkal Masaryk, myslím, služky a kočí, kteří přece jenom mají svůj život a můžou se na pána zanadávat trošku, nicméně jsou na něm závislí a tak jim to vyhovuje. V Rusku bohužel jsou to otroci, kterým ta vrchnost nechá už vůbec nic a jenom může jakousi svou milostí jim něco dát. A z těch milodarů pak žijou, anebo z toho prostě co jim zbyde. To je odlišnost. Michal, něco dodáš? Ne. Já dodám, možná navážu jenom, když se tu bavíme o ruských literátech, důležité upozornění pro fanoušky ruské literatury. Během pár dnů by na hithit.cz, což je crowdfundingový portál, se měla spustit akce několika zde přítomných, a kdy tři české překladatelky přeložily jednu úžasnou knihu, ke které Saša napsal předmluvu, jmenuje se Králíci a hroznýši. A k tomu, aby ta knižka mohla vyjít, potřebují sehnat peníze a finanční podporu. Takže když jim budete chtít pomoci, tak to na hit-hitu udělejte. Sledujte asi Twitter, myslím si, že se přes nás všechny o tom dozvíte včas. A budeme rádi, když tomu pomůžete. V té knižce jsou
úžasné obrázky zde přítomného Olafa Hotovsona, kterého také můžete znát z Twitteru, takže ta knížka bude opravdu šperk, protože si s tím všichni dávají strašně moc záležet. Tak takové malé reklamní okénko. Nesnáším reklamní okénka, ale toto podporuji z celého srdce, protože to je jedna z těch knih, ke kterým se vracím, bez kterých bych prostě nebyl. Díky. Já tady přejdu. Otázky. Rusko, svět, tamhle vzadu, prosím. Jo. Dobrý den, já jsem Jarda Šnicer a jsem jenom obyčejný zahradník, ale stejně mi chybí v mediálním prostoru, možná jsem něco přehlíd, ale jak souvisí snaha Ruska dnešního ovlivňovat veřejný mínění v zemích, jako je naše, obecně ve Vyšegrádu, a jak to především souvisí s prognostickým ústavem, protože jako já okolo toho vidím dlouhodobě jenom mlhu. Jestli jsem něco prostě přehlíd, anebo je to souvislost čistě náhodná, že prostě se ty lidi rodí, ty, kteří se rodí a jsou mi poměrně politicky nesympatický, jestli to má souvislost, jestli to byla nějaká doktrina, která ožila, anebo prostě, říkám, v podstatě schází mi informace na tohleto téma. Nejenom vám. Takže v podstatě vy mě teď a Michala tlačíte do hájemství tajných služeb, což tam nejsme a neovládáme to. Samozřejmě můžu vám říct obecnou úvahu, ale nevím, nakolik je vůbec zajímavá, ale nemyslím si, že prognostický ústav, a dokonce jsem přesvědčen, že nemohl existovat prognostický ústav v těch posledních letech socialistického Československa bez požehnání z Moskvy. To nebylo možné. A v každém případě tam nějaké propojení být muselo, ale tak napište Zemanovi nebo Klausovi. Zemanovi ne, pardon, ten tam nebyl. To je zase obecně rozšířený omyl, že tam byl. Nebyl tam Zeman, byl tam Klaus. Nebo Dlouhému, ten je v plné síle. Takže oni vám možná odpoví líp než my. Nevím, protože ono to totiž moc nedává smysl, když to budeme z hlediska faktického nyní analyzovat. Jediný člověk, který něčeho dosáhl, když tak mě opravte, v těch funkcích, a který se projevuje jako opravdový přítel Ruska, je Václav Klaus. Ten tam byl, Zeman tam nebyl. Zeman se také projevuje jako přítel Ruska, samozřejmě. A Vladimír Dlouhý nekandiduje tentokrát na prezidenta. Ten ve své funkci, nevím, jestli je spokojený, ale... Tam je prezident a na Twitteru má pěkné fotky, jak navštívil tamto a toto. Možná mu to stačí. A pokud jde o ostatní lidi, kteří tehdy tam byli, tak Ransdorf je po smrti a Dolejš je v komunistické straně místopředsedou a těžko se vyšvitne někam jinam. Já bych možná jenom k té první části vaší otázky, jak si proč Rusko má potřebu dělat to, co dělá směrem k evropským společnostem. Saša tady mnohokrát mluvil o jakési mentální setrvačnosti, ať už naší společnosti, nebo v té ruské je to ještě o to horší, protože tam ten průšvih trval víc než 7 desetiletí. A všichni, až s výjimkou teda na tu úplně nejmladší generaci v Rusku, jsou zvyklí na takovou tu mantru, že mezinárodní politická situace je nadmíru složitá a v této složité situaci je především zapotřebí semknout se, zejména myslet na obranu. Je to vlastně výmluva pro všechny existující nebo neexistující problémy, že mezinárodně politická situace je složitá. Spousta Rusů začalo cestovat a zjistili, že hnedka vedle, to znamená v Evropě, žádná složitá mezinárodně politická situace nebyla. Prostě lidi docela normálním způsobem žili, ostatně to je i důvod, proč takové množství Rusů žije tady mezi námi, ať už přímo v České republice, nebo jinde v Evropě. Kdyby se podařilo docílit toho, že se situace i u nás stane velmi složitou, Rusku bude líp, ne reálně, ale prostě pocitově. Vládci opět nebudou mít pravdu, mezinárodně politická situace bude složitá. A to je něco, co můžete dokázat poměrně i s velmi malými prostředky. Vyvolat chaos, vnutit lidem představu, že je něco nebo někdo ohrožuje, vnutit lidem představu, že se najednou nemohou cítit bezpeční u sebe doma, protože například se tady potulují nezvladatelní migranti a tak dále, tak podobně. A
To je vlastně program, se kterým v Rusku mají dlouhodobou, z jejich pohledu pozitivní zkušenost. A upřímně řečeno, ono něco rozvrtat je nesrovnatelně snazší, než něco postavit. A jestli Rusko něco neumí, tak je to budovat. Cokoliv. Nějaká otázka, pár, 3-4 otázky k závěru, postupně pospějem, tak se ptejte. Tamhle pán se hlásí. Ne, to jenom protahoval. Neprotahujte se mi teď, když se máte. Jenom stručně, prosím vás, chytrý Jakunin, kterého se bojí dokonce Putin, a jeho role v tom, že prostě Zemana jako důchodce vytáhl z Vysočiny a udělal z něj prezidenta. Nechcete o tom pohovořit trochu? Pane Kellene, vy opět nás tlačíte do prostředí KGB a my to tam neznáme. Jakunin je bývalý důstojník KGB, dlouholetý agent, že? Je přítel pana prezidenta, tečka. Tak, tamhle byly brýle, se hlásili. Já se omlouvám, když se zháníte po těch otázkách. Bych se rád dotkl ještě těch dezinformací, protože to je taky věc, která potom v té společnosti rezonuje a je taky relativizována. Vy jste to tu řekli, ta Amerika se přece chová stejně. Co se dá dělat proti tomu, aby ta nebo co se dá dělat proto, aby ta společnost byla odolnější proti těm dezinformacím? Vidíte nějakou cestu, co můžeme třeba každý z nás něco pro to dělat, protože myslím si, že to je něco, co jako Českou republiku ohrožuje extrémně i směrem k EU, prostě tak mluví se o tom německý volby dneska. Ta německá demokracie je určitě robustnější. Ta naše podle mě je na tom hůř, čili pokud pod tím tlakem budeme dál, ten problém může být větší. Sprchovat se studenou vodou, každý pak odolnější po ránu. To byla odpověď? No za mě. Já nevím, já se studenou vodou nesprchuju, já se snad to nachladím. Takže odpověď možná bude v tom, to bude banální odpověď, opravdu, nezlobte se, jo. Ale vždycky to musím převést na to, co umím dělat já, nebo někdo umí dělat jiný. Tak například já se snažím o to sledovat situaci v Rusku, nacházet souvislosti a pak ty souvislosti tlumočit do českého prostředí, ať už na Twitteru nebo v komentářích. Pak tady je úžasná skupina lidí, kteří se dobrovolně dali dohromady a založili už přes rok fungující skvělý server tapolitika.cz, kde můžete vidět spoustu českých překladů naprosto zajímavých a zcela pro jinak českou veřejnost neznámých ruských textů, z níž se dozvíte neuvěřitelné množství věcí, které jinak se nedozvíte v Rusku. A jsou to z ruských zdrojů, z ruských myšlenek, ale z těch lepších. A někdo jiný, jako Michal, ten dělá přednášky o geopolitických souvislostech ruského vlivu a proč vlastně k tomu dochází. Někdo jiný, jako Honza Simkanič, který moderuje naši debatu a jinak přispívala k tomu, že Jirekoš je neuvěřitelně člověk aktivní a řekl bych, že mě až zahambuje, jak je aktivní, protože já ani z půly takhle aktivně nejsem a dokáže dělat tisíc jiných věcí. Třeba teď vydává ten zase s takovým názvem, o kterém jsem si myslel, že už dávno zadán, on není, noviny.cz, takže tam ještě přesto všechno, co dělá, což nechápu, dokáže ještě dělat takové feedy a z toho shromažďuje odkazy české, zahraniční k různým tématům. Úplně fantastické, víte, co bylo? To mě samotného zarazilo, když bylo na jednom místě, sexuální prožívání pana prezidenta Zemana. Postavené vyloženě pouze na jeho citátech. Strašně zajímavé čtení, fakt doporučuji. Loajální občan by to měl vědět. Jo, takže každý dělá něco, co umí. Jo, když má jiné zaměření, když se s tím nesetká, ani s tou dezinformací, no, tak pak musí vycházet z toho, co sám cítí. Jestli mu něco přijde divné v těch některých věcech, které se podávají jako hotové a přitom pak se ukazuje, že něco na tom nehraje, například, jak dlouho tvrdil pan prezident Zeman. Pardon, jakože se o něm pořád mluvím, ale to je přece jenom hlava státu, pánové a dámy teda. Jo, takže hlava státu nás hodně ovlivňuje a navíc je taková tradice, že prezident je ten nejmoudřejší a jeho moudrost je nad naše chápání. Takže musím neustále na něj odkazovat, protože
jsem občan, nejsem, jsem občan, no tak odkazuju. Takže pan prezident dlouho tvrdil, že například na Ukrajině nejsou ruská vojska a tvrdil to i v době, kdy už Putin řekl, že tam jsou. No tak pak člověka to trkne, začne přemýšlet, a proč to říká, a začne porovnávat. No a pak skutečně díky Honzovi, díky Tapolitika.cz, díky Michalovi, snad i díky mně, je pak možnost i v tom českém prostředí, v českých textech najít nějaké nitě a souvislosti, co se děje, jak se to děje, mít zájem a nebýt líně asi tak. Já bych tomu dodal jenom trošku něco z jiného úhlu pohledu. Já se to pokusím znova otočit k tomu Rusku. Tvrdí se, že v 70. 80. let, když někdo z Ruska emigroval takzvaně na západ, ten největší šok pro ty lidi bylo, když navštívili obchod s potravinami. Nikdy v životě neviděli takové množství jídla na jednom místě. Tolik druhů, na tolika místech najednou a tak dál. Dnes prý lidé, kteří odejdou, a to se netýká jenom Ruska, to se týká v zásadě asi celého postsovětského prostoru, tak pro ně stejný šok je například, že funguje policie. Že když se vám, nedej bože, něco stane, tak to normální, co uděláte, že prostě zavoláte a přijedou policisti a začnou se o vás starat. My si možná vůbec neuvědomujeme přes všechny problémy, které naše společnost má, vlastně jak dobře a normálně naše společnost funguje. A my bychom měli, a to si myslím, tady bych navázal na to, co říkal Honza, to sprchování. My se opravdu musíme utužit a součástí toho utužování je, že začneme důvěřovat svému vlastnímu státu. My ho jako občané musíme kontrolovat, ale my musíme věřit tomu, a myslím, že s tím máme zkušenost, že když někdy začne hořet, tak přijedou hasiči. Když se nabouráte, přijedou policisti. Když se vám narodí dítě, tak víte, že ho jednou pošlete do školy a v zásadě prostě ho dáte většinou do té školy, která je někde blízko, protože školy fungují normálně. Samozřejmě, že vždycky můžete narazit na skorumpovaného policistu, na neschopného doktora a tak dál. To se děje, ale to se děje u nás a to se děje úplně všude ve světě. Když se naučíme důvěřovat institucím a přestaneme hledat spasitele v podobě nějakých vůdců, tak si myslím, že budeme robustnější jakožto společnost a odolnější i vůči těmhletěm manipulačním technikám. To je liberál, neposluchujete ho. Když přijede čínský prezident, tak taky přijede policie. Když člověk vidí pana Chovance se zbraní, tak taky má hned lepší pocit. Ale jsem rád, že Saša ze mě udělal tady zvrhlíka, který se hrabe v sexuálních výrocích. Ale nejenom v tom. Další otázku, prosím. Tamhle se pán hlásí. Dobrý den, já se jmenuji Karel Peka. Já mám dvě otázky. Jednu na pana Romanceva. Máte pravdu, oni využívají vlastně, ti Rusové využívají u nás hodně tu infrastrukturu vlastně a služeb, které tady fakt fungují. Jenom se mi zdá, že ty odhady, někde jsem četl, že nějak před dvěma lety tady bylo 50 tisíc Rusů. Já mám pocit, že teď je 50 tisíc v Rusku. V Praze, jo, jenom v Praze, protože je opravdu potkáváme na místech, ať žijou celý rodiny. Já jsem chtěl se zeptat vás konkrétně, jestli jste nějak zkoumal jako toky sem Rusů, jo, už to není jako Karlovy Vary jenom, ale fakt je to Praha poměrně rozsáhlý, to je jedna věc. A druhá věc je ta na pana Mitrofanova. Trošku mě chybí jakoby ten výhled do té budoucnosti. Já mám trošku pocit, nebavili jsme tady nepadlo slůvko demokracie. Jo, padlo, jako padlo. Stav. No dobře, sociální. Tak padlo. Jo, tak se omlouvám. A nejenom sociální. No, hlavně, že nepadla ta demokracie. Já se právě bojím, že byla hodně sociální. Každopádně jsem se chtěl zeptat, já mám pocit, že třeba teď momentálně ten stav popisuje to, že když vemu jenom ten ruský vývoj, tak tam vlastně vedla ta galérka, že jo, Stalin se s ní spojil, pak to byla nomenklatura, pak bylo KGB, že jo. Tak dneska je fáze 2, jakoby v Čechách, a to je nomenklatura, to převzala, že jo. Teď vlastně byl dokončený ten proces, protože opravdu ta buzerace těch občanů je velká. Můžu poprosit otázku? No, čili prostě ten stav tý, jakoby, co bude dál, co, jakoby jak dál, jako ano, sekta to převezme, to je to KGB, nebo jak to... Jak... Máte pro mě Nobelovou cenu? No, ale na to musíte mít nějaký názor. Nemůžete hodnotit jenom věci dozadu. Vy po téhle zkušenostech, po 20 letech, na dalších 10 let... Já už jsem jednou měl sázku s jistým Milošem Zemanem. Víte, jak jsem dopadl?
A od té doby Miloš Zeman pije Becherovku, Michale. Já bych teda se pokusil k těm číslům, které jste uváděl. Já si taky myslím, že těch Rusů je tady víc než těch udávaných 50 tisíc, ale přiznám se, že přesná čísla neznám. Předpokládám, že budou někde k dispozici, buď to na webu Ministerstva vnitra, nebo Český statistický úřad, nebo někdo takový bude mít o číslech nějaký přehled. Ale z toho, co vím, tak sem jdou skutečně lidé, kteří vnímají Českou republiku potažmo jiné země v Evropské unii nebo demokratické státy ve světě jako to, čemu se říká bezpečný přístav. To znamená jako prostor, kde funguje právo, kde fungují ty nemocnice, policie a tak dál, protože v Rusku spousta lidí, kteří tam žijí a kteří tam úplně standardním způsobem pracují, tak třeba když se začne bolet zub, tak musí sednout na letadlo, letět do Německa, což je trošku prostě problém, zatímco u nás jdete k zubaři. A já mám trošku takovou větší zkušenost se studenty, kteří u nás studují a vlastně to jsou většinou jaksi mladí lidé, kteří mezi nimi v podstatě není žádný rozdíl oproti naší mladé generaci. Někteří jsou pilní, jiní méně. Někteří jaksi jsou pracovití, jiní méně. Ale co si myslím, že je podstatné, tohle jsou lidé, kteří vlastně poslední 3 roky zpátky začínají zažívat obrovský problém s tím, když se vrací třeba na prázdniny domů do Ruska, tak tam najednou začíná docházet k problému. Či to, co my tady vnímáme, řekněme v malém, že se opětně dostala politika, řekněme ta každodenní česká politika, k těm v úvozovkách nedělním obědům a začínají se nám zase štěpit rodiny prostě podle toho, kdo drží palce komu nebo komu ne, naopak, tak tohle to se tam děje ve velkém a stal se mi případ, že jedna studentka, kterou jaksi znám, protože s ní spolupracuji už delší dobu, tak její vyděšená maminka jí vlastně schovala pas, aby se po prázdninách nemohla vrátit sem vlastně do Prahy, protože byla přesvědčena, že sotva vystoupí z letadla, tak její dceru tady někdo znásilní a následně zavraždí, protože to se u nás děje jako běžně. To se samozřejmě může stát, ale rozhodně to není jaksi každodennost tady česká, ale tam už ta mediální masáž dosáhla bohužel téhleté úrovně. Pane Peko, já nechci odbít vaši otázku tímto humorným vstupem, který byl předtím. Zaprvé, nevím, jestli můžu, a rád bych tady vám doporučil pana Kalina, který velmi dobře zná pražské a vůbec české, ruské prostředí, takže můžete potom se s ním dohodnout. Myslím, že lepší odborník u nás není. Já to neznám vůbec, musím přiznat. Za druhé, demokracie. No ono to zní hrozně banálně, co řeknu, ale já jiný recept neznám. Jít k volbám a volit jakž takž demokratické strany. Tečka. To bude dobrá tečka za tím naším pořadem. Poslední otázka. Tady uprostřed. Nevím, jestli na pana Romanceva nebo na pana Mitrofanova. My si to tu přebereme, hoďte to sem. A jak byste charakterizovali pana Navalného, který je poslední dobou často zmiňovaný v médiích? Jestli je to člověk, který spíš chce zneužít nespokojenosti ruské společnosti, nebo jestli opravdu se snaží jak si zlepšit stav té ruské společnosti. Co byste o něm řekli? Pan Navalný je vzděláním právník a ekonom, je mu 40 let, je jediným ruským politikem. To je moje mínění. Proč to říkám tak vyhraněně? Protože politik je u mě člověk, který nespoléhá na to, že už se dostal někam do vládnoucích struktur a pak už pracuje pouze s přízní svého šéfa, ať už nejbližšího nebo nejvyššího. Což je dneska chování všech režimních politických sil v Rusku. Naprosto všech. Navalny razí politiku na západní způsob v tom smyslu, že skutečně se snaží velmi, velmi neuvěřitelně aktivně na ruské poměry i na české. Zaprvé hledat, co doopravdy trápí
velké množství Rusů mimo vládnoucí špičky. Za druhé dokáže s poměrně malým množstvím svých stoupenců dělat obrovské množství různých aktivit v poslední době. Počínaje tím zakládáním volebních štábů. Asi víte, že vyhlásil svůj záměr kandidovat na ruského prezidenta v příštím roce, ač to vypadá, že ho Kreml vůbec nemusí pustit k volbám. Na základě formálních, ne přímo ústavních věcí, kdy ústava říká, že dokud člověk, no pokud člověk není ve vězení, ale má třeba podmínku, tak může kandidovat. Nicméně zase ruské orgány justiční jsou schopny vyjádřit a vyslovit cokoliv. Například teď odbočuji jenom zdánlivě. Včera na dotaz opozičních lidí ve Vladimíru, jak je možné, že povinně vysokoškoláky shromáždili v aule a policejní podplukovník jim říkal, jak je Navalny hnusný živel, tak prokuratura oficiálně, papír je, screenshot je na síti, odpověděla, že ruské zákony se nevztahují na orgány současné moci. Takže, to máme u nás taky skoro, že jo? Ale... Takže můžu udělat cokoliv. Na co se poukazuje u Navalného jako na případné nebezpečí? To jsem říkal věci v podstatě kladné, protože jeho energie, jeho charisma, nesporné, jeho schopnost opravdu dávat do toho všechno, mně osobně naprosto, skoro stoprocentně, samozřejmě lidi jsou to různí, ale to nasazení mě připomíná Miloše Zemana v 90. letech. To nasazení bylo enormní a dneska je to též vidím u Navalného. Na co se poukazuje jako na rizikové faktory? Navalný dost dlouho koketoval s nacionalisty. A myslím si, že sám se příliš těch názorů nezbavil. Sice dneska to popírá, nicméně myslím si, že počítá s tím, že nacionalisté v ruské společnosti jsou jeho cílovou skupinou, víc než liberálové, kterých je málo. Ale teď je to upozaděné trochu, protože teď naprosto oprávněně, jako pravý politik, to má dělat politik. Politik nezneužívá ničeho, protože politik má v popisu práce hrát na určité slabá místa, na cílit na ty struny, které budou znít. A momentálně on velmi dobře, a myslím si, že díky zrovna serveru Ta politika můžou i čeští diváci vidět ten jeho film o Medveděvovi s českými titulky, ten už je na síti několik dnů, velmi dobře dokázal zasáhnout něco, co najednou se vyhnalo do ulic celá dobrovolně 26. března desítky tisíc lidí po celém Rusku. A sice v tom filmu, pokud se podíváte, tak vidíte, že tam dokazuje, jak vlastně je skorumpovaný a strašlivým způsobem vlastně zkažený ten systém a nahoře stojí Medveděv, o Putinovi nemluví, ale o Putinovi pak mluvil v těch rozhovorech, že ten ještě horší, dokázal zasáhnout opravdu to slabé místo, no, bolavé místo spousty Rusů, kteří vidí, že ta špička bohatne naprosto astronomicky a na ně kašlou. Naopak, takhle ty nůžky se rozvírají víc a víc. Takže momentálně je jeho hlavním tématem toto. A teď vyhlásil další akci velkou na 12. června, což zase je politická věc, protože 12. června je svátek, státní svátek. Je to Den Ruska, takže jít do ulic na státní svátek se státními vlajkami, no tak zase oni půjdou a teď policie bude mlátit a další věc, která prostě bude pracovat pro Navalného. Umí to jako jediný ruský politik, je skutečně politik. Otázka je zaprvé, jak až daleko ho nechají jít, ale myslím si, že tím, jak naprosto drze zabírá stále víc a víc toho území, no tak myslím si, že dělá dobře, protože zatím ten establishment na to reaguje naprosto příšerným způsobem. Jistě, nevím, možná jste četli, možná ne, já jsem měl komentář minulý pátek v Českém rozhlasu na Plusu k tomu, jak vlastně na to zareagovali. Oni vyrobili
video v nejhorších tradicích sovětské propagandy, kde mu prostě přidělali hákový kříž, který nikdy neměl samozřejmě, na rukáv a nechali ho prostě animovaně hajlovat s tím, že Navalny je Hitlerův žák. Pak, jako když viděli po pár dnech, že to nevychází, tak to pak z YouTube někdo stáhl a bylo oznámeno, že stížnost na porušení autorských práv napsal uživatel jménem Inokenti Traktorista. Takže Inokenti Traktorista pak jako stáhl to video, které mělo spíš opačný efekt. Jestli Navalny někde přijde k moci, tak to bude velmi složitý člověk. Nejsem si jist, že je to demokrat evropského střihu, ale pozor, demokrat evropského střihu v Rusku nikdy nebude vládnout. K tomu dodám jenom jedno. Všechno to, co tady zaznělo, jak si o tom si myslím, že nemá smysl vůbec s tím polemizovat, ale směrem pro futuro, myslím si, že z Navalného se stane politik, nejen v evropském slova smyslu, ale politik, abychom ho tak vůbec mohli označit tehdy, pokud kdyby se mu podařilo dostat se k moci, pokud bude schopen od té moci jaksi ustoupit, jestli bude schopen rezignovat, až mu vyprší mandát. To je něco, co se v ruských dějinách zatím jaksi nikdy nestalo. Jistě víte, že se říká, že je obtížné se k moci jaksi dostat a ještě obtížnější je se u moci udržet. Ruští politici se umí skvěle udržet u moci. Nikdo z nich neumí jaksi odstoupit v okamžiku, kdy vyprší ten mandát. Čili podle mého názoru Navalny má před sebou dva velké úkoly. Za prvé zvítězit, což bych mu přál, ale nevím, jestli se mu to vůbec může podařit. A pokud se mu to podaří, tak odstoupit, až mu vyprší mandát. A pokud by tohle to zvládnul, tak by byl naprosto ojedinělým unikátem v ruských dějinách. Faktická poznámka. Zatím opravdu velmi přesvědčivě, tak politik vždycky mluví přesvědčivě, když přijde ten čas, říká, že po těch ústavou předepsaných dvou obdobích samozřejmě by odstoupil. Tak, díky. Poslední slovo za oba nějaké. Máte děkuju na srdci moc. Nějaké poslání. Michale? Já jsem nechtěl. Byl, to je hezké poslední byl, slovo. Byl jsem sem přizván, takže já děkuju Sašovi a Otovi. Já, aby jsme končili... Hezky. Nemusíš povstat. Já budu citovat Sašu. My jsme před třemi lety dali dohromady sborník méděství socialismu a Saša tam měl také text, Michal vlastně taky. A ten jeho, myslím, Sašův teď končí slovy, které vám chci přečíst, protože si myslím, že to bude dobrá tečka za dneškem. 70 kilometrů od Rostova v Taganrogu se narodil, strávil dětství a rané mládí Anton Pavlovič Čechov. Pak v jednom dopise napsal slova, která by se hodila jako moto k tomuto povídání. A teď už to nejsou Sašova slova, ale Čechovova. Člověk nezbytně potřebuje pocit svobody a tento pocit ve mně začal klíčit až docela nedávno. Dřív jsem ho prostě v sobě neměl. Mladý muž, nevolnický syn, vychovaný v úctě absolutně ke všemu, k tomu, aby líbal popské ruce, skláněl se před cizími myšlenkami, tak tedy tento mladý muž ze sebe postupně, kapku po kapce, vyždímal otroka a když se jednoho krásného rána probudil, náhle pocítil, že v jeho žilách už nekoluje otrocká, ale skutečná krev. A teď se vracím k Sašovi. To krásné ráno je pěkná zkratka. Doopravdy je to tak, že každé ráno si člověk musí opakovat, že dobojováno nebude nikdy. Díky za pozornost. A pro ty, kdo mají místenky pro tento sál, tak prosím, aby zůstali v tomto sále i po skončení programu. Stejně tak zástupce pořadatelů, kterých bylo houfec. No a já poprosím hlavně potlesk pro Fandu Němečka a Vláďu Foltána. Za to, že zařídili tento večer. A ještě jedna technická, čistě soukromá reklamní okénko, kdo nemá rád reklamu, jak si zacpe uši. Já jsem teď napsal knížku Přelud svobody, je to výbor z mého blogu.
Některým z vás jsem slíbil, že ji přinesu sem, abyste si ji mohli přebrat. Takže mám ji tady, kdybyste chtěl někdo další, mám taky. Takže konec reklamního okénka, ještě se u mě zastavte. No a hlavní potlesk Michal Romancov. Saša Mitrofanov.